Dobrá, tak my vás všechny vítáme na první epizodě podcastu Debacle, který natáčíme živě ve spolupráci s debatním klubem na SSFŠ. A já vás tady vítám svým jménem Timofej Kožuchov. Pokud nevíte, jak se vyslovuje slovo Timofej, tak je to jenom Tim. Jsem youtuber, z nějakého důvodu mě to živí a mám vystudovanou politologii, točím debaty s lidma. Můj největší úspěch je, že mám kontakt na Mytíře. Prodávám ho z 500 korun na číslo, takže kdybyste chtěli, můžete mi napsat. Další lidi, kteří tam mám s sebou, je Petr Žalud, neboli Checkloud. Nevím, jak tě představit jinak než největšího... Já jsem chtěl říct, že je největší expert na slovenskou politiku v Česku. Asi ne. Tak druhej. Mezi streamerama. Mezi streamerama určitě, protože streameři nejsou moc vzdělení lidé. A chci říct něco na úvod. Jo, já bych jenom chtěl poděkovat všem, kteří tady jsou s náma. Na místě děkuji všem, kteří jsou s náma i na streamu. A já doufám, že budeme tyhle akce dělat častěji, protože zjišťuju postupně, že je zajímavý o některých věcech se bavit s lidma jako živě a nejenom po internetu. Takže děkuju a děkuju, že vás to zajímá. Díky. No a další člověk, který je tady s náma uprostřed, je Svaťa Barek, můj už několikaletý kamarád, velmi známý TikToker, ale zároveň i zakladatel projektu Generace AI. Myslím si, že mezi influencerama není nikdo, kdo by tak dobře popularizoval koncepci AI mezi studenty a školama. Co ještě o tobě můžu říct? Já si myslím, že to je všechno důležité. Ještě jsem tenisový trenér, mám licenci. To je všechno. Já vím, co o tobě řeknu. Mezi námi třema v Petrově chatu si ten nejpopulárnější. Nikdy na o tebe nikdo nenadává. Ano. A je jediný, kdo má vlasy. To je docela dobrá charakteristika. Jediný s vlasama a nejnenávidnější tady z té trojky. Sváťa má vždycky nejlepší komentáře na YouTube. Jakože třeba nejlepší část našeho podcastu je to, když Sváťovi vypadnul internet. To se tady stát nemůže, ale můžeme mu vypnout. Nemůžou, ano, přesně tak. Režie, můžeme jeden mikrofon vypnout? Ne, to byl vtip, to byl vtip. Tak, dneska s vámi chceme rozebrat evropské volby, protože jeden z hlavních důvodů, proč jsme se tady chtěli potkat, je, že jsme chtěli popularizovat to, že jsou volby do Evropského parlamentu. Já sice nejsem největší fanoušek tohoto konceptu, ale myslím si, že je důležitý, aby mladí lidé se zaangažovali, zajímali o politiku a hlavně věděli, koho vůbec chtějí volit. Ona to tím časem přijde. Jo, určitě, se přestane. Já už jsem změnil kabáty víckrát. A my máme pro vás připravenou prezentaci a i různé témata, které budeme rozebírat, jsou české politické strany. Budeme je, prosím vás, komentovat neobjektivně, jo? Prosím vás, počítejte s tím, že říkáme svoje vlastní názory, budeme rádi, pokud to bude zajímavý a vtipný. Já jsem si tohohle třeba jako všimnul obecně i jako v YouTube, v komentářích, na YouTube v komentářích, že jako lidi často čekají, jako že budeme nějak jako objektivní nebo něco. Jako kdybychom byli veřejnoprávní podcast. Nejsme veřejnoprávní podcast a říkáme tady svoje názory. Tak... Ale kdyby Česká televize nás chtěla zaměstnat, tyjo, beru všechno za 5 korun, fakt, prodáváme hned. Já to možná jenom doplním, já jsem na tohleto narážel teďko hodně na streamu, že člověk jako není neutrální, nicméně myslím si, že je dobrý říct jednu věc a to je to, že když jsme někteří z nás fanoušci některých ze stran, tak pořád jsme schopni jako bavit se o těch chybách, které udělali v kampani, které mají v programu a jak k tomu přistupují. Takže to, že nejsme neutrální, neznamená, že nejsme kritický. Přesně tak. A pro vás, kteří jste tady přišli živě, tak vás tady vítáme. Máme pro vás několik takových vtipných věcí. Za prvé můžete přijít, rozdáváme kartičky a nějaký srandy, můžete mě pohledit po pleši, to jsem slíbil. Máme tu potom pro vás merch, kdybyste si chtěli zakoupit z nějakého divného důvodu. A potom všichni jdeme... Timův merch. Jo, můj merch. Já bych... To je důležitý, ano. Jenom Timův merch. Takže ten nejlepší merch. A potom jdeme všichni společně volit, pokud máte volební průkaz sebou. Jdeme to tam pořádně zbořit, jo? Máš ty má volební průkaz? Nemám volební průkaz. Já bych jenom rád řekl, já jsem ho taky malem neměl. Já jsem pro ně šel dneska ráno, potom jsem mi 14 dní pošta nechala volební průkaz bez jako oznámení na poště, takže jako, důvod, děkujeme České poště. Českou poštu, že jo, ty? Jo. Všichni, shodneme se, že máme privatizovat Českou poštu? Na burzu s tou píčovinou. Doufám, že to nebylo slyšet na streamu. Ne, tak jako, se to dá říct. Jako skutečně funkčnost České...
Funkčnost České pošty je jedna z těch věcí, kde jako začínám fakt zvažovat privatizaci úplně všechno, protože to je strašný. To je fakt strašný. Takhle začíná prostě Petrova cesta k Ankapu. Takže, a potom mimochodem se přesouváme do Čarovny od 18.00, pokud se chcete připojit, budeme rádi. Akorát mi to prosím vás řekněte dopředu, abych věděl, jaký kolik nás bude. Tak jo, jdeme na to, kamarádi a kamarádky. Já bych teda začal tím, Tyme, co vlastně chceme dneska prezentovat. Taky nám to. My máme v prezentaci připravených několik slajdů, které budou velmi neutrálně, bez žádných vtipů, popisovat různé politické subjekty na české scéně, to, jakým způsobem vlastně rozjížděli kampaň do evropských voleb a vlastně vám možná i řekneme, koho budeme volit, pokud budete chtít. Je to teda na vás. Já to nebudu říkat. Ty to nebudeš říkat, se stydíš. SPD, Trikolora, stačilo. Ne, já jsem Zelení. Řekl, že to nebudu říkat. Tak jo. Já to teda třeba ještě nevím. Ty to ještě nevíš. Já každý den se snažím jako najít tu cestu a je to fakt problém. Jako. Na to, tak, že to pokrývám půl roku, tak je to čím dál tím horší. Teda. A můžu se vás zeptat, koho nebudete volit, nebo to taky nechcete říkat? To asi klidně můžem, no. Tak jednu stranu. Já bych to řekl až po tom představení. Super. Tak jo. Tak první věc, kterou mám pro vás tady, je poslední výzkum, který tu máme. Pokud se na to podíváte, tak... Já jenom ještě tím, jestli můžu, promiň, že to skáču. Řekni mi prosím tě lidem, kdy a kde můžou jít volit, protože se na to pořád ptají. Jo, volí se v České republice, ale celkově pokud nemáte voličský průkaz, tak pokud se nepletu, musíte volit v té obci, kde jste registrovali. Tam, kde máte trvalý bydliště. Přesně tak. Můžete volit od dneska od 14.00 do 22.00 a zítra do 2.00. Od 8 do 2. Yes. A výsledky voleb, pokud se nepletu, jsou v sobotu večer od neděle. Ne, právě že ne. Sčítá se v sobotu, je to pod embargem a výsledky budou veřejný v neděli v 11 večer. Protože Itálie. Protože Itálie. Moje milovaná země. Oblíbená Itálie. Mm. Prosím vás, vítězi voleb nejspíš podle volebního průzkumu bude strana ANO, následuje koalice Spolu, Piráti s 12%, STAN, neboli Starostové, SPD a Trikolora, stačilo, což je vlastně spojení KSČM pro... Nějakých další, ne, pro ne, jsou to prostě... Pro nejsou, prostě separátně. Jsou to nějaký mimo parlamentní ministrany a prostě hlavní tvář jediná je tam ta komunistka. Potom, konečná. Jo, potom tu máme Přísaho a Motoristé, neboli Fiesel a Diesel. Potom je to koalice Socdem a Budoucnost, tam asi všichni známe pana Zaorálka. Pak je tam Dienstbier a ještě Špidla, je to možný? To já vůbec. Já jsem říkal, že taková strana politických mrtvol, je to jako docela zajímavý, tam vidět tyhle tři lidi. Ono je jako problém ČSSD, že už je to jako prakticky mrtvá strana, nebo respektive teďka Socdem, že oni prošli vlastně celým tím rebrandingem, že z ČSSD se stalo Socdem a chtějí to nějakým způsobem obnovit, ale já si myslím, že jako ta levice je tady úplně vysátá, ano. Dobrý, nezaměňujte s ČSSD, protože teď se ještě udělal ČSSD paroubek. Ano, ano. Aby toho nebylo málo. Politická mrtvola. A možná vám řeknu takový tajemství o sobě, já jsem to párkrát říkal ve videích, ale málo lidí to ví. Když mi bylo 15, tak jsem chtěl vstoupit do frakce ČSSD, která se jmenuje Idealisté. A já jsem se fakt hodně zajímal o to, že bych někdy volil nebo vstoupil do ČSSD. A potom se stalo to, že ČSSD se spojilo s ANO a od té doby to vypadá tak, jak vypadá. A krásná ukázka toho, co dělá... No, ne, já to radši říkat nebudu. Svobodní mají 2,3%, uvidíme, jak jim to půjde. Zelení, ano a právě pro na konci. Jiné politické strany, tam, kdo všechno jsou. Ano, lepší je už mimozemšťany. Mimozemšťani, Urza, Lano, Mourek. A tak dále. Všichni. Lano. Lano, ano, seniori. To jsou. Ale ono teoreticky jako pro jako jistoty důchodců je tady ano, že jo, takže. Je dobrý k tomu ještě doplnit, že tady upřímně to není o tom, kdo to vyhraje procentuálně, protože se štěpí 21 míst v Evropském parlamentu. A podle tohohle průzkumu to vychází, že by to mělo být 6 pro ANO, 6 pro Spolu a pak to byly, myslím, že 3 pro Piráty, 2, 2, 2, 2. Nebo tak nějak. Možná i, pardon, 1 pro Motoristy, myslím, že to vycházelo zrovna. Ne, Motoristy nejsou 2? No ono to přesně tak vycházelo, že tam byl zrovna ten split, byl ten jeden totiž. Tady by měl mít Motoristy jenom jeden. Ano, ano. A doporučuji jednu věc, nebo ještě jednu věc doplním, a to je, že každá strana, která má nad 1%, tak dostává peníze. Podporu. A tu podporu dostávají z evropského budžetu, anebo z českého? To upřímně nevím. Ale podle mě z Evropy, když jsou to evropský. Ale to těmhle tím se jako nejsem jistý.
To je jedno, prostě dostali peníze. Tak, jdeme na první stranu? Můžem. Jdem na to. První politická strana, naši oblíbenci. Čau lidi, tady. Tady Babiš, já, takže teďkonc musíme všichni mluvit slovensky. Takže, vážení dámy a pánové, máme tu teda Dostálovou, která pokud se nepletu je vede kandidátku. Ano. A potom tu máme teda Babiše, který to tak nějak zaštiťuje. Kdo jsou ještě další známí osobnosti na té kandidátce? Je tam Bžoch, upřímně to je velice schopný člověk, aspoň tak vypadá, tváří se. A pak je tam ještě jeden, a to mi vypadlo jméno. Kovařík tam ještě. Kovařík samozřejmě, ten teď je aktuální europoslanec. Ještě ten Hlaváček, jestli to říkám dobře. Je to možný. Myslím. Já mám takovou jednu věc, a teď opravte mě, pokud žiju ve své bublině, ale já mám pocit, že na rozdíl od jiných voleb, ano, nebylo vidět zas tak moc na sociálních sítích. Je to tím, že nepoužívám tolik Facebook, anebo že se nebavím s důchodcema? To tam nesouhlasím, podle mě to byly vidět až jako zbytečně hodně. A co byl ten jejich vlastně? Co byl jejich? No tak můžu se tady zeptat vás. Kdo u vás byl jako nejvíc vidět ze stran? A neříkejte Turek všichni. No. No to... Nerudová. Trunečka, Piráti. V Praze zelení jsou všude polepený v metru. Mm. Ano. A z nějakého důvodu taky ten Reichl. Reichl je vidět? Jo, i u nás. Strašně moc. Reichl je všude. Já jsem fakt jako zvědavý, jestli někdy vyjde, kdo ho jako financoval tu kampaň. Protože já si myslím, že to bude jako typický, já mu posílám peníze typický prostě jako to pražský podsvětí polosvět, jako který už financovalo Úsvit a podobně, tak si myslím, že za Reichlem stojí někdo podobný. Já to spíš jako doplním k tomu hnutí ANO. Mně osobně přijde, že oni nemuseli dělat jako nějakou moc velikou kampaň, protože oni se vždycky odrazili od toho, že někdo dělal antikampaň na ně. Takhle bych to řekl, jo. A když si vezeme ty výroky třeba do Stálový, ona vždycky mluvila velice neutrálně ke spoustě takovým těm tématům, aby jako nikoho naštvala takový ty obecní témata, o kterých se ví. Nesouhlasím. Jako v první debatě, kterou měli v Bruselu, pokud jsem byl tu na ano, CNN, tak tehdy strašně útočila na Nerudovou, útočila na Evropskou unii a oni teda nejsou pro Czechzit, protože Babiš potřebuje peníze a dotace, ale... jako byli velmi neutrální. No ale od té doby, tak se to úplně uvolnilo a to, že útočili na Nerudovou, to útočili úplně všichni. Jako takže... takhle, ano, hlavně jako bylo na konci vidět, že strašně zpomalili v té kampani. No. Já nevím, jako proč, myslím si, že to bylo z důvodu nějakého, že už jim bylo jasný, že budou mít těch 6 křesel, tak jim to více méně vycházelo, tak jako už to vypustili, protože ta kampaň byla opravdu, a jako u většiny stran, že byla tady jako docela chudá. Hmm. Rozhodně souhlasím. Máme tu otázku v chatu, respektive v živém chatu. Živém chatu. Mikrofon, není slyšet. Mikrofon není slyšet, to rychle řekni, já to zopakuju. Aha. To je velmi pravda. Yes. Já to jenom zopakuju, co bylo řečeno, aby to slyšeli na streamu. A je podezření toho, že ANO se snažilo být velmi klidné, aby je nevyhodili z evropské frakce Renew EU, nebo EU. Hmm. A Europe. Renew Europe. A co je vlastně pravda, je, že v té frakci, tak ANO je velmi, jako, jak to říct, protržní pro evropské a řekl bych docela... demokratická frakce. Jo, jako oni do toho hrozně nezapadají. Oni tam měli velký problémy v té frakci. Ono se dokonce uvažovalo, jestli by je neměli vyhodit. Ale to už je dávno, ne? Je to deal. Nějak to potom. Tam byly vůbec interní problémy, jak Ramzová ještě odcházela, že jo, nebo zpět se měnila jako takhle, barvu. Jako ano, opustili vlastně skoro všichni europoslanci, který tam měli. Jak to říkala Babiš, ty nás zradili. No, ty nás zradili. Ano. Jourová, ta se odtrhla v Evropské komisi, že jo, Charanzová, ta se na to taky vykašlala. Hmm. A mělo ano nějaké, jak říct, jinak slovo průser, abych neříkal to slovo na streamu. A počkat. Měli nějaký problémy během celé kampaně? Ano, jakože nějaký kauzy? Já si myslím, že oni byli úplně, že proplývali tím bez jakéhokoliv záškubu zásadního a přijde mi, že nakonec se jim vlastně podařilo jako to, co přijde, chtěli. Že možná teda jako největší průser celé kampaně ano, byl Babiš proti Fialovi. Kde jako, Babiš, ta debata diskuze, teď konzumu, co jo, ten tam, duel. Já tam to neviděl, co tam bylo. Tam byl jako Babiš fakt hrozný. Hrozný. Ty jsi to fakt nevěděl. Kámo, tam Babiš tam začal mluvit francouzsky. Taky viděl jsem klipy, jo. Ale fakt, tak... jako takhle, já teda nebudu říkat, že Fiala byl perfektní v té debatě, to rozhodně ne, ale určitě tam teda Andy ztratil dost politických bodů. Bylo to takový zajímavý vidět a myslím, že to bylo takový jediný zaškobrtnutí. No. A myslím si, že nejlepší ukázka toho byla, že potom byla debata včera a na to už přišel Havlíček. Oni to bylo jako to, včera byla ta debata těch lídrů politických stran, kteří jsou v poslanecké sněmovně a oni tam prostě poslali Havlíčka. A mě by zajímalo, jako,
Opět, neviděl jsem ten kontext. Proč Babiš začal mluvit francouzsky? To jako má francouzský voliče tady? On tam četl nějaký usnesení nebo ustanovení, já už si to nechám. On tam četl to usnesení od toho francouzského politika, který prohlásil, že konečně přesvědčili ty země východního bloku, aby začali přijímat ty migranty a tak dále. To všechno to opakují úplně všichni. SPD, já si myslím, že největší problém byl, že Babiš jel svůj default, že neodpovídal na otázky a říkal si zase, co chce a mluvil úplně mimo. Takže to byl ten problém, že jako Fiala oproti němu byl daleko věcnější. Ale asi pojďme neřešit debatu, kterou tady třeba ne všichni viděli. Jo, nicméně, jako osobně bych řekl, že hnutí ANO pro spoustu lidí tak bude jako jasná volba. Lidi, kteří nemají rádi koalici spolu, jakože jich tam není málo, tak pro ně to může být první volba. A je zajímavý na nich primárně to, že jak je to prostě catch-all party, tak je volají úplně všichni z celého politického spektra. Jo, pardon, z celého jako lidského národního spektra. Politického, no. Ano. Mm-hmm. Jo, já u každé politické strany se zeptám, jaký jsou jejich názory na tři hlavní témata. Aspoň za mě jsem měl pocit, že to jsou tři hlavní témata v téhle kampani. Ukrajina, Green Deal a migrační pakt. Co si myslí politici ohledně Ukrajiny a podporuji. No tak tam oni v tom ANO kličkujou, že jo? Tam je to velmi vtipný. Babišti prostě v nějakých diskuzích nebo ve svých videích začne říkat, jak vlastně ta munice, kterou tam posíláme, je plesnivá, já nevím co, vyjadřuje se jako vůči tomu úplně hrozně. A potom naopak si poslechneš Havlíčka, který říká, no ale my jsme jako Ukrajinu jako ve všem podpořili, co jsme jako v poslanecký sněmovně hlasovali. Takže oni jako velmi jsou si takový nejistý, mluví o tom nějakým jako pseudomíru, že jo, že by se mělo jednat, přitom jako Putin jednat nechce, že jo, to víme všichni a oni pojďme jednat, že jo, jednat a teďka, když se jich někdo zeptá a jak, když Putin nevyjednává, no, to musí Amerika, to musí EU a podobně, takže oni tak jako kličkují. Já tady možná jenom dodám jednu věc, protože já to vidím všude v komentářích. Kdykoliv někdo řekne, že Putin nechce jednat, tak se najde hrozně moc lidí, kteří říkají, ne, Putin chce jednat. On chce jednat za velmi divných podmínek, které jsou naprosto nefér, jak pro Evropskou unii, Ukrajinu, NATO, pro kohokoliv vlastně. Jo, ne, jako v této situaci, tak on, kdyby přišel k jednacímu stolu, tak můj odhad je to, že by přišel s něčím, že jako Doněck, Luhansk, ten východ té Ukrajiny by se odtrhl a přidal se nějakým způsobem k Rusku. Jako, co to znamená? Ještě Krym. No, a Krym samozřejmě. Okay. Jakože jako, kompletní anexe toho území jako takového. Jo. No. A jako, co to znamená? No, to znamenalo by to další obrovskou vlnu migrace teda do Evropy, by the way. Jo, jako, ty lidi by chtěli utíct, že jo? Který by nechtěli být pod Ruskem. A jako, Bůh ví, co by se s těma Ukrajincema dělo. Jako člověk, který říká, že nějaký stát neexistuje jako Ukrajina, tak co udělá s obyvatelema státu, podle něhož neexistuje? Já bych možná to téma zkrátil. Dobrý, ne, to... Je to jako nevadí, jo, jako tak máme čas. Ne, jo, pro mě ohledně téma. Hele, tak další téma, Green Deal. Já bych to možná zjednodušil na to, že prostě teda politika hnutí ANO je chceme mír. A u toho bych to nechal, protože to je realita. No, není. To si myslím, že není. No, ale to je realita. Říct, to je chceme mír, ale. No, jo, chceme mír, nebo podporujeme, já bych řekl spíš jako podporujeme, ale jednejme. Ano. Tak to jako krásejtím. Tak to řekl krásně. A na spektru Czechzit až eurohujeři, kam byste je zařadili? Ano? Záleží, kolik teče dotací Agrofertu. Já bych teda řekl, že hnutí ANO určitě je proevropský. Oni se akorát tak netváří na té lokální politice. Protože je daleko příjemnější říkat, že všechno je špatně, potřebujeme to všechno opravit, přitom oni jsou jako velmi proevropský. Takhle, to je potřeba jako rozdělovat to, co říkají v té kampani a jak se reálně chovají. Teďka samozřejmě Babiš říká, jak je to prostě strašný projekt a tohle to, jak je to hrozný, ale zároveň potom najdeš vyjádření, jak říká, že to je nejlepší mírový projekt na světě, že jo, a podobně. Takže uvidíme po kampani. Jako. Teďka bych to nebral moc vážně, ty jejich vyjádření, ale tváří se, že jsou jako euroskeptici teďka. Mm-hmm. Tak ono, ano. Je teda podle mě jako rozdíl mezi tím, jako kritizovat Evropskou unii, být euroskeptik, být pro Czechzit, ale podle mě oni přesně někde tam jako se oscilují mezi tím. Mm-hmm. Další zajímavá věc, kterou hodně lidí neví, Green Deal vzniknul za podpory Babišovy vlády. Ano. A schválil tu strategii v té původní Evropská rada. Oni jsou tři, máš radu EU, radu Evropy a Evropskou radu. Evropská rada jsou premiéři. Ano. A tam on schválil tu strategii. Nejenom premiéři, bývají to jako experti na ty témata, který se řeší, ministři, poradci a tak dále. No ale každopádně... Ano, přesně tak, to je separátní orgán. Tak
organizace. Já si totiž pletu ty tři rady, že jo? No. No, no a proto tak to si potřebujeme ano, mikrofon. Si to pletu už několik let. Ten čtvrtý mikrofon nefunguje, takže zatím to necháme takto v pohodě. Každopádně, ano, pokud řekneme dezinformace, prosím, upravujte nás. My se snažíme, nebo mizinformace v tomto případě, my, nebo aspoň já nerad dezinformace zakazuji, já spíš preferuji, abyste nás opravili. Tak, no a oni teda co vnímají ohledně zákazu spalovacích motorů? Jsou spíš Turkovci? Chtějí zrušit. Teďka mají, a že to chtějí zrušit. Chtějí zrušit, OK. Ale jak oni vlastně vnímají ten migrační pakt? Oni za něj hlasovali, ne? Já teda ještě doplním, že oni ho nechtějí úplně jako jenom zrušit, oni chtějí vyjednávat o tom odložení. Protože oni tam pořád argumentují nějakým termínem v roce 2026, kde by se mělo projednávat znova ten termín toho posunu. Ty spalováky. Těch spalováků. Jo, on to máš ano. Nějaký revize. On ano. To jako není tak, že je něco schválený a už se k tomu jako nevrátíš. Jo? Takhle všichni jsou proti tomu, kromě Pirátů. To je politická sebevražda být dneska jako za. Ještě Stan je proti. No Stan mluví o nějaký revizi, to jo, Real Deal, to Green Deal, takže já si myslím, že zase ta debata jako utichne, až bude po volbách. Jako. A pak je to strana zelených, která chce ještě větší revizi z hlediska toho. A migrační pakt, jak vlastně vnímají? Ano, oni za ní myslím, že hlasovali, když se to projednávalo. Já mám pocit, že oni jsou v takový té situaci, jakože jo, je to lepší než nic, ale je potřeba to změnit. Což je takovej pohled jako spousty stran. Ne změnit, doplnit. No, jako ano. Jo, ale zase samozřejmě strašně strašej teďka migrantama, že jo. To je tak prostě. Já bych se sám sebe bál, ty jo. Znáte, máš spoustu fanoušků, koukám v chatu. Uděláme z toho brzo merch. No. Ty, ale to je dobrý nápad, ty jo. Udělat prostě jako velký sváťu, prostě obličej přeškrtnout nebo něco takového. Sváťa a timeout pod tím třeba. Dobrý. No a až se dostaneme k Turkovi, tak potom můžeme udělat merch sváťa v zápasí s Turkem, no. To by taky bylo dobrý. Ano. Tak jo, jdeme na další stranu. A to jsou spojenci nebo nejlepší kamarádi strany ANO a Spolu. Prosím vás, já jsem... Taká proti. Já jsem nenašel lepší obrázek na internetu. Oni teda nikdo z těchto tří, pokud se nepletu, nekandiduje do Evropského parlamentu, ale máme tam docela dost známých osobností. Jak 21 to. No jasně, já jsem nenašel nic lepšího. Máš krátký vlase. Kdo? Adamová, teďka už má delší. Má už delší. Potřebuji trošku zličtit. Tak. Vidíte krásně, jakmile to začínáme... To nemyslím jako zlé, pozor, to nemyslím zlé. Jakmile jsme začali probírat ženy v politice, ne, první věc, kterou řekne sváťa. Ano, já proto to chci doplnit, že hrozně moc lidí, to vím, si jakoby stěžovalo, že vypadá s těma krátkýma vlasama a tmavýma očima jako velmi nepříjemně. To bylo jako to, jaký lidi vnímali. Jo, takže ty vnímáš taky takto, že jo? Ne, no, nevnímám. Bych to uzavřel tím, že Markéta je krásná, dospělá žena. Ne, pojďme dál, tohle nám zruší tohle, podcast. Je občas i chytrá. A u toho ne, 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 jo. Teď ne. Takže pojďme k lidem, kteří jsou na té kandidáce. Máme tam koho všechno? Vondra, Jiříčka, Niedermayer. Niedermayer je dvojka? Možná dvojka. Dva nebo čtyři. Ne, Vondra, Vrecionová, jeho partnerka bývala. A pak Zdechovský, jestli to... Pak je Zdechy, ano. Zdechy, super. Jak vnímáte kamarádství mezi Niedermayerem a Zbytkem? No je to strašně jednoduchý. Já si pamatuju jednoho mýho diváka, který měl velice dobrý point, a to je to, že Petře, já chci volit koalici Spolu, protože mi přijde, že... nejsem úplně jako prozelenej ani protizelenej a to, že já budu volit kandidátku Spolu, tak vlastně znamená, že volím nějaký kompromis mezi všema těma tématama. No a já s tím souhlasím, protože když ty budeš volit teďko Plácnu, Vondru a Niedermayera, tak ty vlastně volíš dva světy, který se musí mezi sebou domluvit. Protože buďme upřímní, po těchto těch volbách bude Europarlament určitě víc napravo, než je teď. Bude. A na základě toho, tak bude to celý jenom o konzensu, jak se dokážou ty lidi domluvit mezi sebou. Jako bude tam větší šance, že se na některých zákonech bude moct domlouvat ta křesťanská EPP s jo. ECR a posílí i ta ID, ve který... To jsou ty frakce. To jsou ty frakce, ve který v ECR je třeba ODSka a v ID je vlastně SPD. To jsou takový ty krajní pravice až ty populisty. A je to tak, že každý z jejich kandidátky se může vybrat, do který frakce vstoupí, anebo musí ne, všichni to už, to už je. ODSka jde do ECR. No tam jakoby... Tam mimochodem motoristi, pokud se tam dostanou. A zbytek kandidátky Spolu tak půjde do EPP, myslím. Tímhle se nejsem jistý upřímně. Taky mám pocit, že Zdechovský jde do nějakých těch konzultací. V každém případě se rozpadnou do dvou frakcí.
Minimálně do dvou. Ano. Tam je u toho spolu důležitý říct, že oni to, jako oni jsou fakt slepenec teďka jako názorově, co se týče té Evropy, jako ten Vondra a Niedermayer, to jsou opravdu dva světy. A já si myslím, že ten hlavní důvod, proč to spolu jako udržuje tu značku, tak je kvůli tomu, že chtějí v těch volbách do parlamentu tady prostě být jednotný, aby porazili Babiše. Ty myslíš, že normálně koalice... Ano, tu značku spolu udržujou. Ty myslíš, že koalice spolu se udrží do dalších parlamentních voleb? Musí. Jako dětní... I z KDU-ČSL? Ano, no jasně, protože to jsou minus 2% a minus 4% třeba, že? Protože KDU-ČSL nemá 4%. No KDU má 2. 2 až 3. A Topka má 4 až 5, takže... No já bych se nedivil, kdyby odstranili KDU-ČSL, že oni jsou tak jako divně tam... Ne, Tichý víno. Oni jediný program je Tichý víno a Vík křesťanství. To je... Prosím tě, kdyby si viděl tu debatu včera, jak tam Tomio tam řval Novou Rajčku. Prosím vás, vy máte 2%, nemluvte do toho. To bylo neuvěřitelný. Jo. Jakože nerad říkám, že souhlasím s Okamurou, ale... Ne, ale jako tam jako bude obrovský... Jak Topka, tak KDU budou za každou cenu chtít, aby to spolu vydrželo, protože jinak hrozí, že se nedostanou. Jo? A myslím si, že každý procento navíc, který získají v rámci spolu, tak je vlastně dobrý pro ODSku. ODS neproběhne převrat a nechopí se tam toho lidi okolo Blažka, Bendy a Kubery a já nevím koho a nepůjdou do vlády s Babišem. Jako. Jo? Pokud ne, pokud to udrží jako ve stávající formě, tak zůstane spolu a půjdou spolu do voleb proti Babišovi. A myslím si, že to je ten primární důvod, proč to spolu drží jako tu značku. Je tady někdo, kdo je ochoten přiznat, že třeba chtěl volit tu koalici? Někdy v nějakém jako začátku? Počkej, jak to myslíš teďka? No tak, jako na začátku eurovolebky přišlo jako dobrý nápad třeba volit koalici spolu. A to mě moc ne, ale asi... Ne. Nikomu, tady dostala nula lidí. Jeden člověk zvedá ruku. Jo. Jeden člověk zvedl ruku. Ano, jeden člověk zvedl ruku. Jo, taky dobrý argument, no. To se pak ještě o tom pobavíme, o tom volebním právu. Ale chtít volit a volit jsou dvě rozdíly. Povídej. Jenom kvůli Niedermayerovi. Jo. Ale pozor, tohle mi přijde, že je mnohonásobně víc zastoupený názor, že jo. To není, že chci volit kompromis, to je, že já buď nebudu volit kvůli Niedermayerovi, a nebo nebudu volit, protože tam jsou jiní lidé než Niedermayer. Ne, jako naprosto seriózně, většina lidí, teda jako z mojí bubliny, tak spíš chce volit Niedermayera než Vondru. No. Což já mám pocit, že to je kvůli tomu, že tady je prostě Turek. Jakože to jsou takový dva různý světy, že ty buď volíš zeleně, anebo hnědě. Ale ono to je falešný... falešný dilema tohle. Jako tady v krábe pod nosem. Ale počkat, jenom se má, jaký je názor Vondry, případně Zdechovského na Turka? Vůbec vyjadřovali se k celý tý kauze? Ne, vůbec, je to vůbec nezajímá. Jako, oni řeší problémy interně, jo, než aby řešili cokoliv jiného. Ale jako hlavně Turek je politicky jako úplnej, jako to je C-čko. To je jako pro tyhle ty lidi je to úplně nezajímavý. Tyhle ty lidi vládnou, jako to, že je Turek vidět na sociálních sítích, tak neznamená, že je to politicky nějaká osobnost. Jako pro mě vlastně bylo docela překvapení, že Nerudová s ním do toho duelu šla, protože jako STAN má 33 poslanců. Byla to velká chyba. Měla při minulých volbách... To byla to strašná chyba. Počkej, dostaneme se k tomu za chviličku, jak budou mít ty kandidáty, ale počkej, já si to normálně zapíšu. Petr říká blbosti. Víme v tomhle tě argumentačně zničím. Tak pojďme na to, těším se na to. Není problém. Můžeme zpátky k té kandidáce spolu teďko ještě? Dotaz. Někteří lidi nechtějí volit spolu, protože tam je KDUčko. To jo, já bych se vůbec nedivil. Podle mě docela dost mladých lidí přesně jim vadí tenhle ten přístup. No, No ale jako až dojde na parlamentní volby, tak zase jako spousta lidí od tohohle, který jsou třeba jako vlažně takhle naladěný, tak od toho odstoupí, protože nebudou chtít, aby vyhrál Babiš. Jako. Jo? Jo. Jo, rozhodně. Dobrá, jdeme dál? No. Mhm. Můžeme. Tak jo. Pak tu máme... Pardon, jo, tohle jsem chtěl říct. Jo, jo. Hele, já si chci pobavit o sentimentu anti-Babiš. A anti-Babiš kampaně od spolu už jsou tady delší dobu. A co pak? No, jenom zopakuju ten dotaz, že ve Zlínském kraji a celkově některých krajích může KDU naopak získat, právě protože tam se pěstuje víno, nebo pěstuje víno. A ono to je podle mě asi pravda, no, že pro některé ty regiony asi bude dávat smysl. No. Takže jsme tě přesvědčili, že spolu zůstane?
Asi jo. Asi. Jako tam jde o to, že ty vždycky někde ztratíš a vždycky někde získáš. Tak jako, už jsme se o tom bavili na posledním debaklu, pravděpodobně ty marketéři vědějí, co dělají. A ano. Sice teda někoho ztratí a někoho získají. Dám třeba konkrétní příklad. Vy všichni víte, že já jsem jako veliký odpůrce té kampaně, takže třeba tady mě kandidátka spolu ztratila. No ale já jsem jeden člověk, třeba získal dalších X, který prostě to jako vnímají trochu jinak. A já ještě řeknu kontext k téhle fotce, protože oni to zveřejnili, a už si nepamatuju, jestli to zveřejnili na profilu Spolu, nebo kdo přesně to zveřejnil. Sdílel to i Vondra, psal, že mu to přišlo WhatsAppem. Mě by zajímalo, kdo to sdílel přesně. Jako Zdechovskej a Vondra. Tohle sdíleli. To se pamatuju, ano. Okay. A oni napsali, že to přišlo WhatsAppem, ale potom, pokud se nebyl, to byl Jakub Zelenka, našel, ano. Že v těch filech toho obrazu bylo napsané, že to bylo z úložiště, nebo z, já nerozumím počítačům, tak to bylo normálně ve složce... Ze složky Antibabiš. Antikampaně. Antikampaně mám pocit. A teď antikampaně. Tohle to znamená, že oni jako systematicky si řekli, někdo prostě ve straně, tohle bude dobrý nápad. Mm-hmm. No tohle ještě si nezaregistrovali, to? Ještě tam bylo něco s tou doménou, ne? Že si to nějak nezaregistrovali tu doménu a dali to právě na ten web s tím letím. Jo. Něco doména, nepochopil. Jasný, že si ano nezaregistrovalo, že si nezaregistrovalo na ten jejich slogan web jo. A tak to udělali vlastně za ně jako antikampaně. Já se tady teďko zeptám jinak. Komu přijde ta kampaň už přes čáru? Většina zvedla ruku. Masakr, tak to je celá hodně. Já mám ještě jeden dotaz. No. Neřeším, jestli to je přes čáru, nepřes čáru. Myslíte si, že tohle je efektivní, že to získá voliče? Polovina zvedla, míň jak polovina zvedá ruku. Jo, co můj chat? Děkuju za host. Chat píše nn. Takže asi bude záležet, dobře, co ale my nejsme cílovka. To jsme řešili taky minule. Mm. Jakože pro mě tohle je velmi odrazující, ale já fakt jako přemýšlím, jestli pro nějaký voliče, kteří vůbec se nezajímá o politiku, tak si řeknou, Tak tam je to spíš o nějaké jako spojování toho, té retoriky, ano, s tím jako pro ruskýma, nebo s těma pro, já použiju N-word, jako pro ruskýma narrativama, neboj. Sváťo, já tě žedoním, prosím tě, já tě omlátím ten mikrofon po hlavu za chvíli. Jo. A to si myslím, že bylo jakoby spíš cílem ukázat, že, jako, že dle jejich názoru, tak to, co jako říká primárně Babiš a Havlíček ho potom jinde koriguje, tak nahrává víceméně Rusku. A to, což velmi tvrdě jako říkali i včera v té debatě, že jo, vlastně všichni ano. Zástupci. Akorát samozřejmě máme tu výrazně více proruské jako zástupce, než teda hnutí ano. Ano. Prostě u hnutí ano, to není jako proruský směřování, je to prostě retorika vyhýbání se z odpovědnosti a tak dále. Tam je jako ta logika je, že jako ty tím podkopáváš důvěru v té společnosti v podporu Ukrajiny, že jasně. Jo, to oni vlastně říkají. Nicméně, já už jsem to říkal i včera, fakt se zatím stojím. Nebylo by to kvůli tomu, že lidi nechtějí podporovat válku na Ukrajině, lidi vytáčí to poslouchat každý den. Každý den slyšíš o podpoře války na Ukrajině, místo toho, aby se řešily lokální témata. Tam je ten největší problém. Já jsem si fakt jistý, že to je tímhletím. Máš na to data? Myslím, že to tak jednoduchý není, že tam máš jako X faktorů. Já si myslím, že to je velmi jednoduchý, že jako to je to hlavní, ten hlavní důvod. Nějaký mír může jako být, i když prostě to je fakt jako je za mě úplně jako falešný, nemůže v tom. Dime, ty seš Rus, to nechápeš, ale jako věřme, že normální lidi to fakt jako vnímají, že už je to štve. No, ne, jako já říkám, že to bude jako daleko víc důvodů, jo. Ať už, že se některý lidi bojejí a radši chtějí nespravedlivý mír, nebo že už je to vytáčí, nebo nemají rádi Ukrajince, nebo podporují Rusko, jo. Zase bych to nedával bych to. Takhle, jako samozřejmě, že těch atributů je tam víc, máš nějaký sentiment, znáš nějaký ty lidi a tak slovo dále. Atributy, dobrý slovo. Vždycky vymyslím nějaký slovo, pak používám půl roku, jo. Tak akorát ten narrativ mi vydržel, tak s tím něco uděláme, ale takhle, nemůžeš podle mě upřít to, že když budeš něco opakovat dost dlouho, tak to začne lidi srát. Jo, to určitě. Jo, tak to je přesně to, co se jako může, v momentě, když to je teda nějaký polarizující téma, tak jsem to myslel. Publikum. Ale tak třeba furt, cože? Počkejte. Jo, že jo. Dochází k debilizaci voliče. No. A teď já jenom na tím přemýšlím, ale podle mě to není pravda. Třeba v roce 2015 nebo 2014, 2016, když se řešila migrační krize, tehdy jako obrovská, tak tam bylo úplně jedno, že každá strana od Úsvitu, SPD a tak dále furt dokola mlela to samý a furt strašila těma uprchlíkama, migrantama, který nás zabijou. Tam stejně tam nedocházelo. Předcházel SPD.
No ano, ale že jako tam furt se řešilo to samý téma. No. Ale voliče to podle mě neštvalo. Naopak, jako ta tvoje cílovka měla zájem furt slyšet ten narrativ. Lidi serou migranti, protože pořád jim říká, že migranti jsou špatný. Zase jsme zpátky u toho. To je, a já budu říkat, že Rusko a ANO je špatný, tak to taky bude lidi srát. Takže to neopak... Ale to znamená, že to je argument pro mě. Ale tak lidi jsou z toho unavení. Každý polarizující téma prostě bude lidi po nějaké době unavovat. Vezme si, že kampaň do evropských voleb je tady půl roku. Je to strašně dlouhá doba, když to vezmeme, že jo. Jako to tak se, prostě je. A dejte se dál, mě to baví. No. Dobrá. Já bych se od toho šel dál a prostě tu kampaň uzavřel. Klidně. Máme tu naše oblíbence. A myslím si, že... Já vlastně nevím, co k tím říct. Stan vsadil na zářící hvězdu, nebo jak to říct, zářící hvězdu, jak to říct, spíš na tu slávu a popularitu Danuše Nerudové, kterou nazbírala v prezidentské kampani, kde získala asi 800 tisíc hlasů a vsadili na ní. Já si myslím, že to je asi u Stanu hlavní říct. Vzali tam jako za mě docela zajímavý mladý lidi, a na konci z nějakého důvodu se rozhodli totálně zničit Turka. Dobře, já mám to mám svoje teorie. Dobře, já mám otázku. Stan se v průzkumech pohybuje kdekoliv mezi 11 až 8%. Měli by víc anebo míň, kdyby neměli Nerudovou a Jednička by byla? Měli by mi víc, měli by výrazně víc. Plná blbost podle mě. Já jsem si jistý, že by měli 15% klidně. Kdyby opravdu jako se snažili... Nechám hlasovat publikum. Měli by víc, kdyby neměli Nerudovou na Jedničce? Úplně jako. Ano, ano, to je dobrý. Kdyby nebyla Nerudová lídrině, tak by na tom byl líp. Takhle. OK, s tím jsem ochot... Ano. Počkej, kdyby nebyla lídrině, ale byla by všude vidět a lidi, kteří mají rádi Nerudovou, by stejně... Počkejme na výsledky. Ne, já jako, tam mám hypotetiky, každý, protože teď ještě nejsou výsledky. No, já říkám, počkejme na výsledky, já si myslím, já že... Já mám ADHD, já to chci vidět ne. Teď. Ne, já si myslím, že ne, že by neměli víc. Dobře. A proč si říkáš, pojďme argumenty, proč ne? Protože je strašně známá. Můžeme... Jako ve finále spousta lidí se jako kolikrát rozhodne volit jenom kvůli tomu, počkej, že nikoho zná a že nikde byl sympatický. Kdyby tam dali Kajínka, který je taky známý, tak přece dobrý, by to... Ne... Ano, neporovnávej Nerudovou s Kajínkem. Jako, to samý. Není rozdíl. Sorry. Ne, ale já jenom vyvracím tvůj argument. Ne, u spousty lidí oblíbená. Kajínek taky. To není pravda. Můžeme jenom, ať to má... Kolika lidma je Kajínek populární, oni ho milují. Já vím, že určitá část... Já se tady nebudu bavit o Kajínkovi, ty vole. Já to odmítám porovnávat s Nerudovou, jako fakt. Já neporovnávám... Tohle mě nezatlačíš. Budeme zakrýšit nacismus. Je fakt Kajínek jako... Tak jako špatný téma. Prostě. Ano, je to špatný téma. No, otázka, je to špatný téma. Já mi to zastavím. Pojďme představit Stan, než půjdeme do nějaký kritiky těch lidí. Takže jednička Nerudová, dvojka Honza Farský, trojka nevím. Protože... nevím, pětka nevím, šestka nevím, sedmička Adam Trunečka. A osmička tak. Andrej Polešťuk. Nevím, sedmnáctka no. Adriana. Ano. Osmnáctka. No. Dobrá, a teď jako, co oni teda dělají? Za mě to jsou jako velmi, velmi silná eurohujerská strana. A co ještě k ním dodat? Já bych to asi takhle nechal. Většinou pozitivní politika, pozitivní náhled, většinou věcí, co oni... Většinou pozitivní politika. Pozitivní... To se když pozitivní kampaň, to nejde pravda. Ale, pozitivní kampaň znamená opak antikampaně, nebo co to znamená? Ano. Optimistická kampaň, tak jsem to chtěl říct. Ne, vážně. Tak se to můžeš ne, porovnat. Dokud ten Stan nezačal útočit na toho Turka, tak víceméně klikovali, jako z Green Dealu dělat Real Deal a snažili se na to koukat jako daleko, jako za mě realističtější, než že jenom strašili. To máš s tím migračním paktem, to je stejný. Okay, jako, dobře, tak dokud to nezačalo s Turkem, tak asi jo. Jo, jako oproti prostě ANO, který použili zase stejný template. Tam už jenom na tom vidíš, že oni se na tu letošní kampaň fakt vykašlali, protože oni rozházeli na sociální sítě reklamu, která byla velmi, velmi podobná s těma transparentama, že zákaz spalovacích motorů a tohleto, která byla v roce 2021 na pošpinění Pirátů. Oni jako podle mě doslova udělali skoro CTRL. A jako ty strašili daleko víc, to oproti tomu tady Petra musím zastavit. Pojďme to postupně rozdělit. Kampaň. Debat bez cenzury vzítem Rakušenem byly naprosto úžasný. Ano. A myslím si, že tady nepotřebuji jako být fanoušek Starostů, abych řekl, že to byl jako výborný projekt, který bych fakt chtěl, aby zůstal, aby ho dělali jako případně i
jiný lidi než Rakušan. Jako to je prostě něco úžasného. Vidět ty lidi z těch vyloučených regionů, bavit se o jako reálných problémech těch regionů. Neříkám teda, že všichni, když tam není Peterková, že jo? Ale to byl výborný projekt. Peterková je problém některých regionů. Nicméně bylo vidět to, jak strašlivý rozdíl je mezi projektem šitým na míru Rakušanovi, kdy se ho vezme Farsky a Nerudová třeba. Jakože opravdu ten rozdíl byl hrozlivě vidět a celkově ta kampaň starostů byla taková strašně nekonzistentní ve spoustě věcí, podle mě. Já si hlavně myslím, že s tou debatama bez cenzury měli začít později, aby to bylo jo. Když těm evropským volbám. Souhlasím. Myslím si, že to byla blbost, že začali, protože oni podle mě trošku spanikařili, jak jim začali vycházet nějaký, pamatuju si, že jim vyšel pár blbých jako průzkumu a přijde mi, že trošku spanikařili, ale řekli, zkusíme to jako napravit tím, že teda očistíme Vítkovo jméno, že necenzuruje a že jede mluvit do regionu. Já si myslím, že to měli s tím začít takže později. Rozumím tomu tak, že v tu chvíli, já si nepamatuju, který měsíc den to bylo, ale když začala Danuše Nerudová vystupovat v rámci debat bez cenzury, tak vy říkáte, že v tu chvíli měl začít Vítek vůbec vystupovat jako první díl debaty bez cenzury, že takhle to posunul? Takže myslím, že to mohli udělat. Jo, souhlasím. Jo. A na druhou stranu je dost možný, že do té doby, ty dva měsíce nebo tři měsíce, co Vítek vystupoval, tak by Stanu klesaly preference, obě by byl vnímaný negativně a potom by bylo těžší se zpamatovat později. To jsou spekulace. To jsou spekulace, no. Jako zase byli vidět celou tu dobu. Od té doby, co byl Rakušan v Karviné, říkám správně, ano. Tak letěli nahoru. Neříkám, že raketově, ale myslím, že asi 1,5% konzistentně jim rostly preference. Dotaz publika. Takže kritika Danuše Nerudové, že když něco nemá nadrcený, tak to nezvládá a to přesně nahrává lidem, jako je Turek. A že to zmobilizovalo, že to vlastně zmobilizovalo lidi okolo, já nevím, Institutu Václava Klauze, Macinku, Turka a tyhle ty. Já si myslím, že by ten Turek teda kandidoval asi i tak. Jako. No, to určitě, ale jakože kolik procent na tom získal? Protože pozor, kampaň proti Turkovi vznikla poté, co Turek a vlastně všichni politici vůbec vedli kampaň proti Nerudovi. No ano. Podle mě oni jako na tom fakt získávali ty procenta a kdyby byla na třetím místě nebo někde pozadí, tak by to stále získávalo ty liberální voliče, kteří mají rádi Nerudovou, ale nepolarizovalo by ten diskurs vůči Stanu natolik. Takže vlastně tady asi shodnu s Petrem. Já si myslím, že asi teda doplním to, že teď dám porovnání, který tady všichni pochopí, jo. Z Danuše Nerudový se po té první debatě na CNN Primě stala taková cukrová Denča. Vysvětlím proč. Sugar Denny? Ježiš, yes. Vysvětlím proč. Víte kvůli čemu? Protože je strašně jednoduchý si z té holky dělat srandu. A Nerudový se stala takový ten klasický terč, jakože ona špatně, ona. A když se do ní začne vztrchovat i konečná, i Kačenka, ty vole, ano, tak ale, už jako to fakt ale něco jako, znamená. To není tím, že by se jako z Nerudový stala Sugar Denny, ty vole. To je kvůli tomu, že vědí, Sváďo, že to je silná to je osobnost. Apropriace. No, já neříkám, že je tlustá, chápeš to? To jsem neřek. No. No. Já jsem jenom parafrázoval tebe. Jako na Nerudovou začali útočit kvůli tomu, že prostě, co je tím? Na Nerudovou začali útočit kvůli tomu, že jí prostě, že ve všech různých interních průzkumech jim vycházelo, že je to silná osobnost a proto na ní útočilo Spolu, protože prosím, se báli, že by jim... Ale to není pravda, ona byla jednoduchý cíl kvůli špatným vyjádřením, typu není u nás to, migrace. Pozor, to já nerozporuju, ale neříkám, že ten útok bylo kvůli tomu, že ona řekla, že nejsou migranti. Já ti říkám, že ten cíl kvůli ní byl ten cíl a ten terč na ní byl kvůli tomu, že jako je velmi známá. Jo. Tečka. To se nevylučuje. Tak se neschodneme. Není problém. Já si myslím, že se to úplně nevylučuje. To je taky možný. Tak, dobře, já bych ještě probral jednu věc a to je, že já osobně se nestydím říct jednu věc a to je, že mě osobně Nerudová nejen jako člověk, ale hlavně i jíma názorama dost vadí. Já si doteď pamatuju, a fakt to nikdy neodpustím, nebo dokud se neomluví, když měla ve Standa Show projev a on se jí ptal, co si myslíte o manželství pro všechny? A ona řekla, jasně, každý má mít právo prostě vzít si kohokoliv chce. A Standa se ptá, dobře, a co polyamorici? A ona, co? Ne, to prostě nepatří do demokracie, to už je too much, to není normální. Jo, takže prostě mně přijde, že je hodně témat, který jsou hrozně jednoduchý pro liberální politiky si získat nějaký hlasy.
ale potom to neobhajují konzistentně a dávají si na tyhle ty věci stopky. A to mě teda jako fakt by to ještě doplním, že ona ta retorika je vůbec celá vtipná. Já jsem se včera koukal na právě standu v Sestře, kde se řešili, jestli si chceš koupit Škodovku nebo Teslu. Ano. Jakože elektroauta versus klasika spalováky. A když dostala Nerudová otázku, jestli by chtěla Škodovku nebo Teslu, tak odpověděla tím, že to je důležitější téma, jako je třeba válka na Ukrajině. Jo, a teďko ty si úplně říkáš, jako, jestli to myslí vážně, takovýhle odpovědi, jo. Takže je to takový, že ne každý politik je podle mě stavený na to, aby byl tváří v tvář těm silným rétorům od Konečný přes Okamuru, přes ty jako jiný adepty. A prostě Konečná Nerudová podle mě bude dobrá ekonomka, ale špatný rétor. A ty jako politik prostě potřebuješ být dobrý rétor. Mimochodem, to se shodnu. Čistě jenom z hlediska, jako fakt, to je něco, kde já se specializuji, a to je jako retorické schopnosti. Přijde mi, že ona má strašně monotónní projev, který v debatě proti Turkovi sice. Tak to, já si myslím osobně, že ona tu debatu spíš vyhrála, než prohrála. Ale odešel jak spráskaný pes. Nemyslím si, že odešel jak spráskaný pes, ale myslím si, že jako statisticky to trošku pomohlo. Ale ona stále je velmi monotónní a není schopná jako zas tak dobře se rozjet a hlavně jako tvrdit ty věci s průrazem. Já hlavně, jako třeba to se úplně netýká té debaty toho s tím Turkem, protože to úplně nejde. Jo, ale já jsem koukal, já nevím, na hodinu, jak byla v tom Standa Show, a ona je při tom veřejném vystupování hrozně zaťatá. Já se s ní znám osobně, já jsem se s ní bavil osobně mimo kamery a to je prostě jako lidsky úplnej pohodář. Jako to, kdyby předvedla i před tou kamerou, jako na jedna rozhovory, tak jí lidi budou vnímat úplně jinak. Je to strašná škoda, jako Danuše, uvolněte se trošku prostě. Jo, fakt by jí to pomohlo. Ne, tak to platí u všech. Prostě se stalo. Zase teda bylo aspoň zajímavé vidět jako opravdu ukázku špatné kampaně. Jakože, nebo ne, chybné kampaně, chybný rozhodnutí. Kterou část kampaně myslíš, jako, že kterou? No, že Nerudová byla jednička na kandidáce, to je celý. Ale tohle si povíme po volbách, protože já si myslím, že kdyby tam byl Adam Trunečka, tak je všechny zvětší. Ale Adam Trunečku nikdo ve politice nezná. Adama Trunečku nikdo ještě teďka už líp. Umíš si představit, jaká by to byla sranda, kdyby tam poslal Rakušan Adama Trunečku a teďko by tam Adam se začal vyptávat na to, jak funguje Evropská unie. Nikdo by nevěděl. Kdyby tam poslal mě, já jsem měl kandidát na první vše. Adam by je tam upřímně fakt zničil. Tady máme dva dotazy, tak já vám pošlu rovnou mikrofon, nech to líp funguje. Já mám otázku k těm preferencím Týny Rudový a k tomu, jak dopadnou ty volby, že u těch prezidentských voleb měla obrovské jako preference, že dokonce možná i vyhraje a pak byl masivní propad. Já si možná myslím, že to může dopadnout podobně. Jako nemyslíte si, že zase jako je vidět všude a pak se může propadnout? Já si myslím, že ty prezidentské volby byly úplně o něčem jiným a zkusím dát nějaký příklad. Na Slovensku třeba Korčok měl 1,2 milionu hlasů proti Pellegrinimu, ale to neznamená, že by ho volilo 1,2 milionu lidí. To je prostě kvůli tomu, že ty volby jsou někdo versus někdo a upřímně tam to voluxoval Petr Pavel. Ty hlasy Nerudový. Jo, já souhlasím v tomhle tomu. Vy jste mi utekli od otázky, já jsem se ptal, jestli tím, že Danuše jako první se přihlásila k tomu, že chce být eurokomisařka, tak vlastně na sebe dala ten velký terč. Podobně jako v těch prezidentských volbách, kdy byla ona první vidět a tím, jak zazářila, tak i zvadla. A mám pocit, že tady je to samé úplně ve stejném stylu, že ona se nedokáže jakoby úplně bránit, nedokáže být v pohodě, jako říkal Sváťa. A zkrátka za mě je to jako velice špatné jako kůň a já nevím, mě prostě zapadá k někomu, jako je třeba Majerová Zahradníková, prostě pokaždý, když ji slyším, tak opravdu já mám chuť volit kohokoliv jinýho než tuhle tu osobnost, protože mě fakt jako štve už třeba můj hlas může teďka kohokoliv srát a proto já nejdu do politiky, protože vím, že bych spoustu lidí nasral. Ale já se do toho nehlásím a tohle je podle mě zásadní chyba paní Nerudový, že prostě její největší jakoby ten deficit je to, že vůbec mluví. Tak to, už jsou potom jako silný osobní antipatie, že já se to snažím taky jako porovnávat malinko s tím, co jako ne jak říká, ale co říká, že jo. Mě teda vadí víc její levicovost ekonomická než tohle, ale to už je teda jako sekundární dotaz. Ale Petře, ty to by se líbila ta pointa s tím tou komisařkou, podle mě. Ne, tak já jako musím rozhodně říct, že tam se ukázalo to, že vůbec mluvit o tom, kdo bude eurokomisařem,
kou před těma volbama byla strašlivá chyba. Myslím si, že to starostům dost ublížilo a využili toho Piráti. A tak protože oni to měli v té koaliční smlouvě. Jasně, ale to nikoho nezajímá. Nemáš mluvit. No dobrý, ale tak jako oni nikdy jako explicitně neřekli, že Nerudová bude komisařka, protože to se neví. Ne, oni říkali, že oni uvažujou. Bylo to na začátku té kampaně. Že oni a já uvažujou, jsem s Rakušanem jako velký rozdíl, ale neřekli, že jako to bude přímo on. Já jsem s Rakušanem i přímo o tom mluvil, mám rozhovor s ním a ten říkal, že teda mají... S jako, kým? Rakušan. S Rakušanem jsem mluvil. Okay. A ten to přímo potvrzoval, teda, že mají jako jednoho kandidáta. Tam se akorát potom ještě ukázala ta smlouva koaliční, že se tam řeší Piráti, Starostové, ano. Že by to možná teda mohlo být Kolaja, ten komisář, mimochodem. Velmi schopný člověk, bude to zajímavý, by se to jako dokázal. Jako co se týče jeho zkušeností, ano. Tak čistě co se týče zkušeností, jak si myslím, že by byl jako, kdyby to měl být Kolaja nebo Nerudová, tak si myslím, že bych tam jako byl klidnější, kdyby to byl Kolaja, protože už fakt v tom Bruselu si něco odmakal. Tak se ještě spekulovalo o Vondrovi, ten to odmítnul na kandidáce spolu. Fakt? Jo, jo. Jo, eurokomisař Vondra, to by bylo velmi divný. Mm. To by zakázal podle mě bicyklisty. Abych zdanil bych všechny, co jezdí na kolech, přesně. Bych začal. Teda, no, dobře. Evropa by dopadla jak Praha, že tady prostě no, ale když jsme práv auto než člověk. Ale když jsme u kritizování teda stanu, tak přesouváme se k další politické straně, která je asi největší nepřítel stanu. Kdo si myslíte, že to bude? Piráti, určitě. Ne, je to Urza. Já to nechci rozebírat, protože to asi není relevantní pro ten diskurs. Já mám jenom jednu dotaz k tomuto slajdu. Co si myslíte o lidech, kteří nejdou volit? Hele, já si myslím, že to je strašlivě toxický téma, protože lidi ti řeknou, že je moje právo nejít volit a tak dále. A já to řeknu jednoduše. Já si myslím, že vy fakt jako nechápete, jak důležitý je se o tu demokracii starat, protože je to strašlivě křehký systém, který se může rozpadnout fakt jenom tím, že prostě půjde volit 15% lidí a budou volit nějakou extremistickou stranu, což teda mimochodem je docela jako možný. Já neříkám, že v Europarlamentu zrovna, tam je to pokrytý jako hodně členskýma státama, ale přijde mi, že nemělo by to být podle mě jako vynucený právo, jako třeba v Belgii, kde myslím, že ty musíš jít volit, že to je tvoje občanská povinnost, ale měli by lidi jako... Na Novém Zelandu, ne? V Belgii nemusíš volit, či? V Belgii ano, tam je to povinný, jinak platíš pokutu nějakou, doslova, nějakých pár set euro, ale myslím si, že by tomu měli pomáhat jako i třeba zaměstnavatele a tak, když Penny Market je schopný dát lidem volno, protože hrajeme v finále v hokeji, tak jim zvládnu dát volno na volby, jestli mě chápete. Jako, že mi to přijde úplně jako lidský, fair point. Docela rozumný. Fair point. Jakože nevím, jestli je dobrý nápad, protože tak to, co znamená volno? Volno, když... Na dvě hoďky, jdi, odvol, vrať se. Nepřijde, tak to, já rozeznávám rozdíl mezi tím, když třeba jsem zaměstnavatel, mám nějaký prostě známý a řeknu, hele, teď dáme pauzu obědní, která bude delší, já vám to proplatím v pohodě. Ale druhá věc je, když se z toho udělá reálně svátek demokracie a potom budou zavřený obchody a podobné věci a to už mě to jako začíná vadit, protože ano, to já chci jít do obchodu a najíst se čínských nudlí. To už si myslím, že je extrém. Čínské nudle jsou pro tebe důležitější než demokracie. Ano. Bez jakéhokoliv spolu. Dobře, no, já si myslím, že to je na rozhodnutí každého. Já bych úplně nestrašil, jakože jednou, když nejdeš volit, tak se nám tu rozpadne demokracie. Máme tu jako nějaký pojistky typu Senát. Jo, to si myslím, jakože lidi nedocenují jako tu váhu nebo tu důležitost toho Senátu. Tak na Slovensku není Senát a funguje to skvěle. No, právě. Potom, ale tak jako... Ale tak jako Slovensko je tam jako tou mafií prorostlý už jak dlouho, že jo. Takže, ale jo, jako souhlasím tady v tom o tom jinak s Petrem, že vidíme to na tom Slovensku vlastně, jo, že když se o tu politiku pak lidi nezajímají, jako, to může dopadnout. Je to strašně jednoduchý, nikdo vám nebere vaší hlavu, prostě vyberte si někoho, volte. Jo, je to spíš takový, že já zkusím dát příklad teďko, já budu mít s Urzou konečky debatu jako za nějaký dva nebo tři týdny, tak se s tím rád pobavím. Nicméně, jenom řeknu jako argument teďko mimo tohleto téma, než abych jako hodil hlas Urzovi, který v případě, že bychom ho zvolili, tak to odmítne to jmenování, tak radši budu volit někoho, kdo mi třeba potenciálně zlepší život souhlasím. O 1%. Ano. Takže mi přijde, že pořád je lepší volit nějaký jako lehčí pozitivum, než nevolit vůbec,
Protože tak politika je vesměs, že vždycky volíš jako menší zlo. Že? No jasně. Ano, přesně tak jsem to myslel. Jože, zase se bavit o tom, že ta demokracie nemá vliv na naše životy, taky blbost. Prostě jako má to vliv veliký. To nikdo neříkáme. No. Že? Bohužel. Dobrá, tak pojďme teda seriózně. Další tématika. Prosím vás, já ani nevím, kde začít. Já začnu asi největší srandou. Hele, já mám takovou tezi, nebo hypotézu, a vy mi řekněte, jak moc jsem pletu. Spojení fízlu a motoristů by technicky vzato, nebo ideologicky nemělo úplně dávat smysl. Neudělali to náhodou čistě, protože jsou populisti? Já. Že jim reálně vůbec nejde o nějakou hlubší ideologii? Nebo já fakt nevím. Já si myslím, že prostě trošku jako víc než jako motoristů jako toho názvu, tak mi spíš přijde jako divný, že s jedním z největších policajtů kandiduje zároveň člověk, který je podporovaný jako prostě chladem, který se kamarádil s krejčířem. Já jako nevím. Většina lidí nebude vědět, kdo to jsou. No, ale já to říkám, že to tak je. Jako... Vysvětli, kdo to jsou. Dobrý. Tak Turka hodně v kampani podporuje, jak on se jmenuje, křesním. Richard Chlad, že jo? Což je miliardář a opakovaně vycházely články a jako je známý, že se kamarádil jako s krejčířem, což byl jeden z největších českých mafiánů prostě. A on sám, jeho podnikání není fakt jako čistý. Pokud se nepletu, tak dokonce Filip Turek přiznával, že díloval peří v minulosti. To nevím. To nevím. On toho v těch podcastech nakecal hodně. Ok, to je možný, že to nevím. Já bych ještě možná šel do toho, ty se ptal, jestli to dává smysl. Pokud vím, tak Turek původně měl jít na kandidátku Svobodných. Říkám to správně, doufám. A tam ho odmítli, tam to odmítnul, protože by nebyl jedničku na kandidáce. Takže zase Turek je de facto druhá Nerudová v tomhle. Ano. Nerudová měla nabídku od koalice Spolu, od starostů, dokonce i od Pirátů. Od Pirátů neměla nabídku. Neměla. Piráti, tak ještě od někoho, tím pádem máme od koho teda. To je zajímavý. Odstačilo. Jsou taky komunisti. Možná od Zelených? Ty mě ty vole. No, možná. A tak tady, to je jedno, v každém případě vybral si a to spojení je takový divný, no. Souhlasím, rozhodně. Dobrá, a tak pojďme reálně seriózně k těm jako názorům, nejen k tomu spojení. Takže, jak oni vnímají Ukrajinu? To bude asi první takový srandovní téma. Filip Turek není proruský. To se asi shodneme. Není, ale pokud vím, tak prosazuje, že takzvaný nespravedlivý mír, že by se mělo vlastně část Ukrajiny odevzdat, jako aby skončila válka, tak Rusku. A část Ukrajiny znamená jenom Krym, nebo to znamená i Donbas, nebo co to vlastně znamená? Protože Upřímně nevím přesně to rozdělení, ale jako, jak už... No, jak není, už to, není to úplně jedno, podle mě jako tvrdit, že Krym asi se nepodaří získat zpátky Ukrajině, je fér. Je asi fér argumentace. Bohužel. No, ale on se baví o tom východu, že jo, jako Doněsk, Luhansk, jo. Jo, a já si prostě myslím, že to těm, to, tato rétorika prostě částečně těm tomu ruskému vlivu v Evropě, nějaký tý hybridní válce, kterou jako v Evropě oni určitě jako vedou bezesporu, vidíme to na kauzách Voice of Europe, kdy se platili prostě politici, mají z toho problémy jako politici v Německu, tak já si myslím, že bohužel to tomuhle nahrává. Já neříkám, že jako je proruskej, to ne, a já říkám, že to nahrává potom tomu zpochybňování důležitosti podpory té Ukrajiny. Ne, tak oni jsou hodně podporovaný Klausem, který má, já teda, jestli to můžu strašně říct, blbě nese okamu, velice proruský názory, bych řekl. Jo, tím jako neříkám, že prostě tady já možná mám... Nahrává těm ruským zájmům. Jako. Slušně, že jo. Nahrává jakoby ruským zájmům. Tím neříkám, že v některé rétorice není jako špatně nebejt jako i orientovaný na druhou stranu. Ona občas, ta politika těch čtyřech azimutů, má svoje. Jo, nicméně v tomto případě ne. V jakém případu je to v Rusku? A osobně si myslím, že tam tam si oni řekli a dostali od nějakého markeťáka brief, hele, tak prostě na tu notu najčte, protože tam máte voliče. A ty, když seš tak malý hnutí jako Přísaha a motoristi, tak se nenecháš ujít prostě podporu od Klause. I když prostě Klaus je takový, jaký je. A nebo o Rytmuse. Nebo od kohokoliv jiného, jo. Mně prostě přijde, že tohle to je de facto celý jako jedna politická agitka a já právě osobně, říkám jenom osobně, jo, nejsem ani fanoušek Turka, ani jeho odpůrce. Já si osobně myslím, že prostě Turek není takovej, jak dost často jako vystupuje v těch jako jeho projevech,
ale prostě vystupuje tak kvůli tomu, že tam mají hlasy. A pak samozřejmě, co bude dělat v Europarlamentu, to se uvidí, protože v ECR se podle mě s tím jako úplně srát nebudou. Mně se docela právě líbil názor Johanky Baslerový, když jsme spolu hráli Minecraft, a ona říkala, že i když chcete volit euroskeptickou stranu, tak je to v pořádku, ale dává smysl volit euroskeptickou stranu, která reálně bude tu euroskepsi prosazovat. Protože hodně těch politiků reálně nemá docházku, nedělají pozměňovací návrhy, nic moc nedělají. A mě by fakt zajímalo, jestli ten Filip Turek prostě reálně tam bude něco dělat. On podle mě jenom bude točit videa na XTV a já fakt přemýšlím. Jako my se zase shodneme na tom, že jeden europoslanec tam nemá jako skoro žádný vliv. ECR je ohromná strana, že jo? A oni jsou teda sice velmi pravicoví, takový ten, oni mají v programu něco jako svobodný trh a x dalších věcí. A na základě toho on maximálně podle mě si jako přisadí, že tohle jsme prosadili. A nebo proti tomuhle jsem hlasoval. No, tak jak to dělá SPD třeba. Jako, jestli bude chtít reálně něco udělat, tak z té rétoriky, kterou teďka má, bude muset jako brutálně ustoupit a naučit se dělat kompromisy. Ano. Tak to je politika, no. A nebo nebude, a nebo přesně, nebo se na to vykašle úplně a bude brát prachy a bude mu to úplně jedno. Okay. Máme tu dva dotazy v publiku, tak tamhle předám první. Zkouška. Dotaz na tuzemského mraka. Ty jsi říkal, že vidíš rozdíl v tom, jak se Filip Turek vyjadřuje v kampani, veřejným vystupování a nevím, jestli v osobním styku, nebo jak jsi to myslel. Tak proč by mě mělo zajímat ten rozdíl, jakože může to být fajn člověk? Mě jakoby zajímá i jenom ta jakoby schránka, která je na billboardech, jako to mi přijde taky důležitý. A on si to vybral sám, jako tak. No já to myslím kvůli tomu, že spousta lidí nevolí podle toho, jaký máš program, ale podle toho, jak toho člověka třeba cítí. To je jako realita. Jako, ale že to cítí lidí na základě toho vystupování. Ano, že spousta lidí prostě volí emočně a já věřím tomu, že prostě pokud tady někdo je fanoušek Filipa Turka a kouká na jeho podcasty 2-3 roky, tak on nepřesvědčí nějaký můj názor. Jako chápeš, jo? Že zkusím dát nějaký jiný příklad. Když toho člověka znáš jako víc, tak jsi schopný mu spoustu věcí odpustit. Takhle bych to řekl. No. Já si myslím, že tím neříkám, že to má tebe zajímat jako voliče, ale je potřeba s tím počítat, že každý má nějaký dvě stránky. Jo, mám možná výborný příklad. Zaorálek třeba. Zaorálek velice jako starý politik, nebo ne starý v tom, že byl jako starý, ale že jako dlouhodobě v politice, tak třeba já teďko můžu poslouchat nějaké jeho názory a řeknu si, ty vole, ten člověk tomu rozumí. Ale člověk, který se o to zajímá o 20 let díl než já, tak mi řekne, seš idiot, protože Zaorálek udělal tohle. Mm-hmm. No. Okay. Zvláte se mnou, opět nesouhlasí. Ne. Já spíš jako přemýšlím, že vlastně jako se tady možná dostáváme jako docela zajímavému fenoménu jako toho, že i se ty influenceři začínají dostávat do politiky. A jak ty vlastně říkáš, že třeba jak ho někdo sledoval 2-3 roky na streamu, tak ví, jaký je člověk, tak to je vlastně jako za mě jako docela zajímavý, že vlastně to bude nějaký další, že to může být nějaký další vlastně jako do budoucna aspekt, protože čím dál víc influencerů budou chodit do politiky, to je jasný. A tak kdy to je jasné, jak my příští rok taky půjdeme do politiky, že jo? Ne. Určitě ne. XDD 225, hnutí. Strana SUS. Hnutí XDD. Jo, ale nevím, pořád tady teda souhlasím, že... Já mám jeden dotaz. Streameři sobě je dobrý, zalíbí. Dva dotazy do publika. Je tu někdo, kdo bude, a pokud se stydíte, nemusíte zvedat ruku, jako někdo, kdo chce volit Turka? Mě by to zajímalo. Jeden člověk vzadu. Já mám na tebe jeden dotaz. A protože já bych rád navázal na to, co říká Petr. Co by si musel slyšet od nás, nebo od Turka, nebo od vlastně kohokoliv, aby si změnil názor. Mě to jenom fakt jako zajímá z hlediska prostě teoretického, že co se vlastně musí udít. Já možná jen doplním, že to platí pro všechny skeptické strany, tohle. Jo. Asi nic, no. Asi nic, ok, to je velmi zajímavý. Jak jsem říkal. No, tak se s tím ono. No. Tady ještě jeden dotaz. Já teda za poslední týden, co Turek předvádí, tak jsem se rozhodl, že ho nebudu volit. A proč jsem byl rozhodnutý předtím ho volit? Protože já jsem víceméně i jako spousta lidí z XTV, tam nepatřím, ale já jsem, když jsem začínal volit, tak jsem volil ODSku kvůli pravicovým myšlenkám. Volil jsem Pavla Béma tady do pražského zastupitelství, volil jsem Topolánkovu vládu a furt mám jakoby blízko k pravici. Další pravice, která tady je nejspíš SPD a to jsou opravdu lidi, kterým nedokážu s čistým svědomím hodit hlasy.
A pak je tady spousta pravičáků. Já ti do toho si rychle skočím. Já teda osobně už SPD nepovažuji za pravici, vzhledem k tomu, jak vnímají důchodové reformy a všechny tyhle věci, ale jinak chápu point. Jo, já beru, ale pokud chce někdo takový jako středovej trochu doprava něco volit a ODSku nebo Spolu prostě nebere kvůli tomu, že jsou tam topka a že tam je KDU, tak vlastně spousta těch lidí nemá koho volit a jsou hodně jakoby volný, takže uslyšej na to, když vlastně Macinka je bývalý Klausovec a jede tvrdou pravicovou politiku. K tomu se přidá Šlachta, dobře, tak si řeknu, hele, je to fízl, možná jako Ráčko je tohle sto, ale není to zase jako propálená politická osoba. A proč ne Svobodný v tom případě? To by mě fakt zajímalo. Nemají preference. Ale tak ty jim dáš, jakože tvůj hlas může měnit to, že kolik dostanou. Ale takhle každý to, hlas je takhle nějaká to, koruna. Takhle ty jsi politolog. Řekni mi, jak to funguje spádově. Když ty vidíš, že o někoho je zájem, tak ještě o to víc o něj bude zájem, ne? Ano, logicky. No, takže oni, kdyby Svobodní neměli preference 3%, ale třeba 6, tak najednou jsou schopní vyletět třeba na 9%. To je ten důvod, proč taky nechceš volit? Či? Svobodný ano, z tohohle důvodu, že nechci zahazovat hlas, jinak bych to házel mimozemšťanům. Jo, prostě, jo, je to blbá sranda, ale jak jsem slyšel třeba s tebou, Time, tak jako mluvil ten pán velice chytře, i když býval za dělnickou stranu, tak mě přišel jakoby relativně v pohodě. Jo, to byl, jak se jmenuje ten mimozemšťan? Tomáš Praněk. Tomáš, že jo, mám pocit. No, no. OK, tak to, já se možná přesunu k ještě pár sporným věcem ohledně Turka, protože tady se podle mě začneme hádat. První téma, ještě než se dostaneme k kampani STANu, Green Deal, jako, tak to, já jsem v pohodě s tím, když někdo je skeptický vůči vědě, protože součástí vědy je právě být skeptický vůči vědeckému výzkumu a tak dále. Co mě ale vadí, je když někdo se snaží používat vědecké argumenty a dělá je špatně. Takže například říká, nějaký vítěz laureát Nobelovy ceny si myslí, že klimatická krize není způsobená lidma. Pak se zjistí, že ten týpek je nějaký fyzik a není a je ještě placený ropnou společností. A tohle přesně dělá jako Filip Turek, on úplně ignoruje vědecký konsenzus. Ale je tam víc těch argumentů, že koncentrace CO2 v atmosféře je 0,004% a to je strašně málo, ergo CO2 není jako důvod. Je to těch vědeckých, pseudovědeckých argumentů, který tyhle jako, ty lidi říkají, je víc. Ale ono je pravda, že prostě v atmosféře je, pokud se nebyla tu víc kyslíku než CO2, ano, ale samozřejmě. Ty malý výkyvy CO2 zřejmě mají dopad na to, jestli korály přežijí. Ona ta koncentrace je nízká, ale to neznamená, že to nemá velký efekt, že jo? No akorát to už je mi nevysvětlit tomu lidem. No? Co? No, že tohoto druhou věc už nikdo někomu nevysvětlil. A to tady to vysvětlují všichni třeba, jako. To je třeba jako, že 8% ne. emisí, který generuje Evropa, taky jako není málo. Prostě to procento je rozdíl, že jo? Hele, já tady řeknu něco s Paťovi. Já jsem se bavil s Nejedlovou, tu ještě budeme rozebírat, Johanou, a já jsem se jí ptal, proč v debatách s Turkem nevysvětluje nějaký základní prostě fyzikální principy, aby mu vyvrátila ten klimatický jako nesmysl. A ona říká, že její prací jako političky není vyvracet hoaxy, ale získávat si ty voliče, lidi, nebo voliče, kterým jde o záchranu klimatu, o z jiných stran, takže třeba od Pirátů. A to znamená, že vědci neumí zase tak dobře komunikovat na sociálních sítích, neumí to ani politici zřejmě, takže jediný, kdo to zbývá, jsme my a to je teda fakt jako v prdeli svět. Jako politici by měli jednat na základě vědeckých poznatků a ne jako nutně je obhajovat, jo, prostě, nebo obhajovat asi jo, ale měli by jednat na základě těch a neměli by jakoby zastupovat ve vědecké debatě jako vědce, jo. Takže jako, já si fakt nemyslím, že jako politik je v té debatě o toho, aby začal vysvětlovat na prostý základ nějaký klimatologie. Jo, ale asi je to potřeba. Ale souhlasím s tím, že je to potřeba. Se o tom bavili. Pamatujete si, jak jsme se bavili o té ploché zemi? Já jsem velký fanoušek toho, aby tyhle ty debaty byly ve veřejnoprávních médiích. Prostě pošlete tam plochozemce versus klimatologa. Pošlete tam přesně jednoho versus někoho prostě, aby to bylo zajímavé. To se jako společnost ale nikdy nikam neposuneme. No. No to ne, to právě že není pravda. V momentě, kdy spousta lidí ve společnosti je dezinformovaných, tak ty potřebuješ ty lidi informovat ze zdola. Mimochodem, v případě Slovenska, kde kolik to bylo? 41. Přes 41%. Vyšel průzkum, já to uvedu, vyšel průzkum, porovnávali Česko a Slovensko různý názory a vyšlo tam, že 41% Slováků si není jistá, že je země kulatá. Bylo nějaký, že 10% nebo 5% si myslí, že země není
elipsoidní, geoid něco, jasně. Pak 20% si myslí, že spíš není a pak 20% vůbec neví. Nebo jo, bylo to jako, nebylo to, že všichni řekli, že ne, ale jako třetina byla, říkala, že neví, druhá třetina byla, že bylo to, mám pocit, jako téměř na třetiny rozdělený. No. A tam bych byl v pohodě, kdyby se v médiích reálně začalo prostě debatovat, protože do prčic tohle by se mělo vysvětlovat buď na školách, zřejmě se to dělá velmi špatně v tom státním školství, který nefunguje, tak potom teda pojďme to dělat. Jo, jako pokud je ten názor v té společnosti takovejhle, tak potom jako jo, no, to zase jako souhlasím. No, tak proč to nedělat, když to pak udělá někdo jiný? Úplně teď stejně řeknu, proč nedávat prostor jako lidem, kteří ten prostor nemají, protože ty lidi potom akorát zmizí do nějakých jiných dezinformačních médií. Zase úplně stejná situace. Okay. Já mám dotaz, já neargumentuji za svoje názory, ale čistě mě zkoumám tvoji konzistenci. Byl bys v pohodě, kdyby česká debata dělala debatu týpek, co popírá holokaust a týpek, co říká, že holokaust se stal? No, tam je problém v tom, že popírání holokaustu je trestný. No jasně, takže tam je potom ta hranice, že už ne. A kdyby to nebylo trestný? Myslím, že úplně bez problému. Takže dáváš vlastně jako totální výmysl a lež na úplně stejnou rovinu jako prostě jako ale když něco totální výmysl a lež, tak to jednoduše boří, ne? Když těm lidem zakážeš komunikovat o tom, tak je akorát ty lidi akorát se seberou a půjdou jinam. Dobrý, já tady už se pochopím o nějaký zodpovědnosti médií, jestli v těch médiích chceš dávat stejný prostor jako prostě lidem, kteří popírají holokaust, jako těm, kteří jako říkají... Dobrý, tak já tě zkusím dát jiný příklad. Jo. Kdo jste viděl tu debatu, která byla včera, ta super debata poslední? Skvělý. 6 mých diváků. Let's go. A tam ta debata byla zajímavá v tom, že tam bylo 5 lidí jako z koalice a pak tam byly vlastně 2 jako opoziční, takže to bylo ANO a SPD. Ano. No a ty potom vidíš podobný jako stavy, který se prostě dějou v ČTčku dost často a lidi jsou samozřejmě nasraný, protože vidí tu nekonzistenci. Proč by tam nemohla být prostě i Majerová z Trikolory a další? Protože nejsou v poslanecké sněmovně. Ta debata explicitně já byla oznámena. Já to chápu, tenhle ten argument je prostě špatný. No, ty potřebuješ lidem dávat prostor bavit se, to, že debatovat. Ne, jako pozor, když máš ohlášený jako debatní, jako formát, který prostě jsou zástupci politických stran ze sněmovny, tak tam prostě budou zástupci politických stran ze sněmovny, já jako nechápu. Já říkám, že od začátku ten formát byl špatný, protože bylo jasné, že to nebude vážená diskuze. OK. No. Jo, ale jako úplně bych jako nechci naskočit. Ale jako začínáme mít časový skluz, takže já mám Prosím tě. Já mám 2 důležité otázky nakonec. První, je Filip Turek nácek? Já mám na to téma video a ty bych to uzavřel. To se dobře vykecal, Sváťo? Nelíbí se mi, že těch spojení neonacistických a nacistických symbolů že jich bylo fakt jako hodně. Tím neříkám, že není, ale i jako ze srandy prostě se věčně vohání, i kdyby to bylo všechno ze srandy, co kdy napsal a co má, tak mě jako nacistický symboly a tohleto jako normalizovat ve společnosti opravdu přijde nebezpečný. To mi fakt přijde nebezpečný. Okay. Takže už jenom z tohohle principu mi to vadí. Já bych teda jako řekl, že máme pořád nějakou prezumce neviny, proto vyšetřuje policie, nechal bych to jako na ní. V pohodě, jo, ale já říkám, že jako těch věcí prostě bylo tolik. Pokud vím, a včera jsem o tom mluvil s expertem, že jo, Tyme, tak podpora nacismu je trestná, ano. Takže samozřejmě pokud se jako prokáže nějaký spojení, tak je to asi docela jako jasný. Jo, prostě do té doby, prezumce nevím. Prostě nejvíc, co se osobně na Turkovi, kromě toho popírání klimatických změn, vadí 2 věci. Za prvé, já, a to je ještě můj osobní názor, já si myslím, že jeden z největších problémů v demokracii a ve společnosti je ten, že se strašně polarizuje diskurs poslední dobou a polarizuje se a podle mě Filip Turek tomu strašně napomáhá. Ano. Jako já chápu, že on možná, když napíše nějaký tweet, haha, pojďme střílet levičáky, tak si u toho jako dobře udělá a potom jako má dobrý den, ale, a jeho diváci se zasmějí, ale mně přijde, že tohle strašně, strašně škodí té společnosti, stejně mimochodem jako potom některé kampaně i těch prodemokratických stran, které též dělají hrozně moc těch blbostí. No a to je potom ale spíš reakce na tu komunikaci z té druhé strany. Dobře, ale to je argument ze školky, kdo první začal, jo? Jakože ale to je přece důležitý, ne?
Ne, nemáš to, když někdo střílí do člověka, tak nemáš střílet taky, prostě, nebo dobře. To je to je přirovnání, chápu, no, půjdeš. Jo, ale co mě teda nejvíc... živě na Twitchi, bych vám rád. Jo, ale co mě teda nejvíc vadilo, je to jeho podpora té řecké strany politické. Z toho zlatýho to je jako fakt, to je neusmysl. To je strana, která jako má za sebou, nebo měla členy, že jo, který i měli za sebou, že jo, vraždu, mlácení imigrantů a v 2012 při finanční krizi v Řecku tak získali 7%, takže měli asi 18 kresel, že jo? A to je fakt jako otevřeně neonacistická strana a to jsem chtěl říct, než jsme skočili do řeči, že to je věc, jako kterou mi vadí úplně nejvíc, že nejen, že měl jejich helmu, ale jako najdeš i facebookový post, kde se toho zastává. Jo, a to jako je jedna věc, jako nemít rád levičáky, protože prostě čím méně státu, tím líp. A druhá věc je prostě jako psát, že... Jo, souhlasím. No, já to prostě uzavřu tím, že mně není prostě blízký program koalice. A to jako tak moc, že mi vyšel v kalkulaci i pod komunistama. Jo, jako doslova... Máte to potvrzení, být... Petr Žalud, komunista. Může to být jako náhoda, ale fakt mi přijde, že opravdu ta jako jejich rétorika a to cílení na ty voliče, který se snaží jít proti všemu, tak prostě mi není blízký a tím bych to asi uzavřel. Dobře, poslední spor, než přijdeme na další stranu. Petře, ty si fakt myslíš, že ta kampaň stanu nakonec po všem tomhle tom nebyla úspěšná? Ta antiture kampaň? Ale jako fakt chceme diskutovat o tom, že to starostům jako neuškodilo. Já si teda fakt myslím, že absolutně veškerý střety starostů s Turkem, tak jim sebrali voliče. Já jsem o to jako rozhodnutý. Počkej, jo, ze začátku ano. Ze začátku, protože takto, pojďme se na jiný věci shodnout. To nebylo tak, že starostové včera omylem našli nějaký fotky nebo screenshoty, to je, že oni tohle měli připravený, a řekli si, týden před volbama bude nejlepší čas začít pořádně útočit. No, jo, já si nejsem jistý, jestli to jako měli připravený, že jako... Nepočkej, já jenom chci říct, že určitě část, jo, ale ono se ti to potom hodně začne nabalovat, že jo. Když o tom začneš mluvit, tak jako vyplave spoustu věcí, o kterých oni ani nevěděli. Že jako bych neříkal, že to měli všechno připravený, ale že se to začalo nabalovat, protože my jsme se taky doslechli lecos až po tom, co se o Turkovi začalo mluvit, že jo. Jo, jako. Já bych se tady Petra trošku zastal v tom, že třeba mě osobně, právě jako starostové, já jsem původně plánoval volit starosty a ta debata mezi Turkem a Nerudovou mě v podstatě natolik naštvala nebo odradila od volby starostů, celkový Danušno vystupování, že kdybych býval nedal Adamovi ten slib, že budu kroužkovat, tak bych opravdu už ty starosty teďka nevolil. No, budeš jeden z mnoha lidí, kteří to vnímají úplně stejně, no. To je zajímavý. A to není zajímavý, jako tak, to je snad naprosto evidentní, ne, tohle? Ne, počkej, podle mě je pravda, že po té debatě budeš mít fakt hodně lidí, kteří byli naštvaní na Nerudovou podobným způsobem. Na druhou stranu, téma... Nemám rád Turka, jako jeden z argumentů, prostě chci volit politickou stranu, která podporuje Green Deal, chci politickou stranu, která podporuje migranty, chci volit stranu, která nenávidí Turka, tak získá nějaký voliči z jiných stran. To podle mě určitě bude pravda. A teď je otázka, jestli je víc voličů tohoto typu, anebo voličů z jiných stran, který se ukradnou. A já bych řekl, že to bude 50-50 po té debatě, ale potom, co vyplavaly ty fašistické strany, tak potom jim to získá ty voliče od jiných stran, kteří jsou na straně. Dokonce Piráti přiznávali na Twitteru, Tomáš Guth Jarkovský, kandidát na desíce Pirátu, tak přiznal, že si nejdřív myslel, že si děláš stan jako úplnou srandu a pak přiznal, že dobře, možná asi fakt to jako bude mít pozitivní dopad. Já si myslím, že to bylo taky možná tím formátem, že moc jako Nerudová tlačila na pilu v té samotné debatě. Co ty lidi odradilo, protože já jsem jako, sorry, tady se jí fakt zastanu, jako já si myslím, že je naprosto fair ta kritika toho Turka, kterou ona tam předvedla. No tak pojď. Já s tobou nechci sdílet gauč. No, tak ne. Ale víš co, tak jako když je jako člověk, který do ní od začátku jede, od začátku jí nadává a ona se potom jako do něj opře, já si myslím, že tam neměla chodit teda vůbec, jako to je první věc. Jo, ale když už, tak mi přijde naprosto fér, že jako se za to, co říká a postaví a že se bude snažit vyvrátit to, co ten Turek jí říkal.
Bylo to strašně vyhrocený. Podle mě ta debata byla velká chyba. Obecně všechny podobný jako OK, tak se můžeme poklidně o něco vsadit. Já se opravdu vsadím, že celá ta antikampaň starostům strašně ublížila. Jako protože já tě ještě řeknu jeden argument, který podle mě... Ježiš, ty říkáš, že ublížilo Turkovi, nebo ublížila starostům. Ale i Turkovi. Shodneme si všichni na tom, že starostové, piráty a motoristy volají mladí lidi. No. Shodneme se všichni na tom, že mladí lidi dost často sledují sociální sítě. Ano. No, tak v momentě, kdy někdo na těch sockách není úplně moc cool, tak se tě klidně může stát to, že lidi začnou najednou vyvolat podporu někomu úplně jinému. A já si myslím, že tam se trochu stírá to, že ne každý volí podle programu, ale volí podle toho, kdo mu je víc sympatický. Takže tam si myslím, že právě starostové ztratili strašně moc lidí. Takových těch prvoličů, kteří chtějí volit někoho, kdo je cool. A tím bych to asi uzavřel. Okay. Nemám komu data, spekuluju. No, to spekuluješ. No. Já si myslím, že jako tam, že ten cíl, ta Nerudová, proč do toho šla, tak si myslím, že se chtěla jako ukázat jako ostrý kandidát, že se jako umí bránit, že se umí postavit tady prostě nějakýmu jako Turkovi, ale buď to přehnala, nebo ten samotný formát byl špatný, ale jako nevyšlo jí to, protože je pravda, že spousta lidí psala, že největší výherce té debaty bylo spolu, že jo, že to je možný, no. Jako, ty starostové radši budou volit. Ne, tak si debatě jsem vyhrál já mám takový diváků, kámo. To je pravda. To je neuvěřitelný. Já bych ty duely chtěl pořád, prostě to je úplně nejlepší formát. Je to extrémně jako virální a jako, je to hrozně jako agresivní. Nemá to, jako to, co tam proběhlo, nemá s politikou nic společného. Přesně tak. A to s politickou kulturou. Ano, to jako spíš, to bylo jako... To. Já udělám jednu věc kvůli času a to je přeskočím jednu... Potom dál. Přeskočím jednu stranu. Jo, nechcem tohle, nechcem tamhle, to všechno špatně, Česko na prvním místě. Dřív jsem byl libertarián, už nejsem libertarián, mám rád Česko víc, než mám ano, rád vodu. Ano, a CO2 je životodárný plyn. Já teda spíš řeknu, že takhle, i SPD má v programu nějaký zajímavý věci. Mě akorát překvapilo, jak je Okamura strašně špatný rétor v těch posledních debatách. Já jsem fakt jako zaražený. Já jsem ho považil jako toho já úplně mačá, jako... který jako ví. Nezdá se já nevím, jako... jestli on už není unavený prostě. Já z něj fakt jako začíná mít pocit poslední dobu, že už začíná být jako ten Okamura unavený, jo, že jako měl ty svoje sáhodlouhý projevy, jo, v poslanecký sněmovně, ale teďka cítí, že ztrácí, že jo, včera to bylo krásně vidět, jak tam opakovaně zmiňoval tu konečnou a to pro a podobně, jak oni jsou jako SPD jsou jediná strana, která, kde ten hlas není vyhozený, jo, on z nich fakt má hrozný strach. Mně fakt přijde už, jako, že začíná být jako... Děkuji za spoustu gifty subů. Děkuji. Pardon. A potom bych jenom doplnil, já jsem zapomněl na to úplně základní věc, jo. Petr Mach úplně prostě blázen se svou retorikou, který prostě říká věci, které vůbec nedávají smysl. Ale má první, 8%! Ano, Vista první debata, která byla od Zavolíme, CZ, výborný projekt mimochodem. A potom Ivan David, ještě horší. Ten člověk podle mě ani nemá tušení, na který planetě je prostě. A myslíš, že tomu věří? Třeba u Petra Macha vím, že nevěří tomu, co říká, jakože z osobních zkušeností s ním, ale teďkonc u těch ostatních SPďáků. Já si myslím, že Ivan David je prostě starý asi, pán, který jo. Neví. A Okamura podle mě je už jako v té politice tak dlouho, že ví, co má říkat. Ano. No, ano. Jo, ale jako od začátku byl Úsvit i SPD jako podnikatelský projekt. Máte mezi sebou hodně voličů SPD? To je v publiku? Vůbec. Ne. Jo, takže ano. Jo. A ty jsi z Ústí. Liberec, pardon, tohle bylo trapný. Liberec. Liberec je na jihu, ne? U Itálie. Tak, jdeme dál. Hele, k těmhle s těm, to je moje bestie, tamhle. Já mám jednu věc, a to je, že já byť bytostně ideologicky nemám rád Piráty, tak jednu věc je vždycky musím pochválit. Promiň, slyšel jsi Peksu s Turkem? V Insideru. Peksa byl pravicovější než Turek. Ale prosím tebe. No, ne, jako oni nevědí, ani jeden, co poslechni znamená. Si to. Já vím, já jsem viděl část, oni poslechni. Ani jeden nevědí, jak se definuje slovo pravice. Jo, to mi přijde tak. Zajímavější, nebo Turek ví moc dobře, co je pravice. Ale, no, děkuji. To bude tak krásný klip na tom Twitteru tohle, ty vole.
Mimochodem, já jak nemám Twitter, tak si máte všichni právo stříhat ano, do it. A dávat to na Twitter. Já budu. Do it. Co? Fanouškovský, ten vůbec není můj. Ten, za co já chci hrozně pochválit, je jejich politická kultura, protože mi přijde, že to je nejvíc, nebo statisticky jsou nejvíc transparentní strana, strana, která má nejvíc jako demokracie uvnitř sebe, je tam nejméně obchudkářství, kdykoliv se stane nějaká kauza, třeba ten týpek, který měl trojku se svojí milenkou, nebo to bylo nějaký hrozně divný, tak ho hned vyloučili a já si myslím, že i přesto, že já osobně považuji fakt jako velmi blízko k socialismu, tak je fakt musím pochválit za to, co dělají v rámci politické kultury. Kdyby víc stran se chovalo tak jako oni, budu za to rád. Hlavně nejsou spojovaný prostě s žádnýma podivnýma oligarchama nebo jako různýma temnýma šedýma eminencema politiky. V tomhle jsou fakt jako piráti bezkonkurenční. Ono je hodně zajímavý na tom to, že oni jedou jako long run, oni podle mě rostou konzistentně, že ano, u nich mi přijde, že i za 5 let budou mít jakoby ty stejný názory, nebo nebudu říkat stejný, ale podobný a jako víš, co volíš, takže kvůli tomu mají tak velkou bázi voličů. Mě úplně vytáčí jejich extrémně levicový program, ale jako ty lidi jsou bombastický. Markéta je úžasná, Kola je velice chytrý člověk, taky lídr toho výboru, že jo, který vede do parlamentu. Peksa, nevím. A zbytek, ne, Peksa chytrý, ne, počkej. A Ivan taky, jako jo, prostě. Já s nima jako s nikým nesouhlasím ideologicky, ale jako chytrý lidi to jsou určitě, jakože... Jo. No. Co mě ale přijde zajímavý je, že jediná věc, která může změnit ten long run Pirátů, je pokud by se stalo něco, že bude kandidovat na předsedu strany někdo jako je Michailidu, a oni těch lidí mají víc mimochodem než jen Michailidu, zvolí to a potom ten program se bude posouvat víc doleva, to znamená, že už to bude mín catch-all party to a tam už to podle mě... To se nestane. Podle mě ne. No počkej, tak Markéta Gregorová má velmi podobný názory jako Michailidu, akorát to neříká veřejně, já to znám jenom čistě z osobních to nevím. Diskuzí to nevím. S lidma z toho, co říká veřejně, strany. Tak ne, teda. Ale potom, co mě přijde zajímavější, je právě to, že pokud někdo takový vyhraje a bude ty věci říkat otevřeně, tak podle mě ta strana ztrací strašně moc voličů, protože pravých levičáků progresivních v Česku je 0-0 nic. To uvidíme. No. No, ztratí voliče, ale jako pokud... Uvidíme. Jako, sám víš, že jako Piráti jako jako vnitrostranicky si řekl, že jako půjdou víc jako doprava. To víš. Jako posunou se z toho jako levýho a půjdou víc do toho... Retoricky určitě, programově ne. Stále jsou pro dostupný bydlení vyšší minimální mzda. Jo. Green Deal. Celý Green Deal. Ale i drogy, jakože, jako takto, já osobně bych určitě hlasoval pro jejich návrh jako změny prostě celkově to legislativy psychomodulačních látek, ale to nepopírá to, že oni třeba, když se se mnou baví osobně, soukromně, tak mi říkají, že oni by šli víc jako radikálně, co se týče dekriminalizace, ale nemůžou prostě, jo, oni jako nemůžou to dělat, protože by to nikdy životě neprošlo. No, Overtonovo okno je prostě otevřený jenom. To jsou takový prostě úplně, to je právě přesně jedna z těch věcí, kvůli který bych třeba ty Piráty chtěl volit, že prostě jsou to fakt rozumné věci, typu pojďme zlegalizovat lehký drogy konečně, když půlka národa konzumuje alkohol, ale pak vidíš ten jejich levicový program, který prostě by úplně odrazuje, jo, tak tohle je to, co mě trochu mrzí. Já třeba jako Piráty strašně cením za to, jak jejich přístup k technologiím. Jak o tom jako fakt jedni jako z mála mluví. DCA, AI Act a tak dále. Jo, jako... Témata, který prostě v Čechách někoho nezajímají, tak řeší oni. A je. Petře, udělal si to znovu, já tě musím znovu opravit. Není to DCA, jak jsi to vyslovat? DCA, DSA, si to vyslovuješ? DSA. Je to DSA, DSA. Digital Service Act. A, děkuji. O digitální služba. S tím se to pletu? Zničím žádný z těch nařízení DCA. Zajmě. Už jsem se podívat. DMCA. Tak, DMCA, ano. Nestíháme, vůbec nic, jdeme od jedních komunistů k druhým komunistům. Tak. Hele, já se fakt jako musím přiznat, já jsem rád, že tahle politická strana existuje, protože to je asi fakt jako takovej mím. Jakože, já chci tady jako, my jsme se s Honzou Špačkem trošku pohádali, ale já mu jako chci veřejně poděkovat za to, jakým způsobem strapnil i prostě pana Dostála v té debatě, protože já jako ho nemám rád, jako mi přijde, jako ten člověk může v osobním životě velmi klidný, ale to byla taková podívaná, to bylo úžasný, boha. No, mě za něj, jako mě ho bylo až jako líto toho Dostála. Skvělý. Mě ho bylo až místy jako to líto. Super. Viděl jste Petře, ne, asi? Viděl, když jsi na to koukal. Já jsem dělal, tu super debatu jsem viděl, no, ta byla skvělá. Ta byla jediná skvělá. Všechno ostatní byla nuda šek. Špačkovi povedlo
fakt jako skvělý. Jakože vydělal na tom, jako vydělal na tom šlený prachy a zasloužil. A zasloužil. Fakt to byl super formát. A jako úplně tak znám... Jo, to byla špačková super debata, která byla jedna veliká parodie na všechny ty volební témata. Mm-hmm. Jo, což bylo výborný. Jo. A potom ještě byla otázka, co se stalo s Dostálem, on ho strašně ignoroval ten Ale špaček. Že úplně, on mu nedával žádný prostor. Takže třeba... Příklad, co se stalo, je, že na začátku řekl, že máme nějaký téma, každý se můžete k tomu vyjádřit a teď říká, no... A teď poslední kandidát pan Dostal, vy postupujete druhý kolo bez toho, že byste se musel vyjádřit. Gratuluju. Jo, a xkrát mu takhle potom, když tam dávali čas na to, aby mohli něco říct svým voličům, tak jim dali asi 5 vteřin, nebo jak to bylo něco jako mega málo. Ale abychom možná odložili od pana Dostala k paní Konečné, já si o tom myslím, že jako retoricky jedna z nejsilnějších žen političek. Retoricky, já tam bych to jako ukončil. Jak to umí. No, já jako jinak, já to nechci komentovat, je to komunist, jako prostě, že se někdo tady jako hlásí k odkazu jako komunismu, jo, a ona může si říkat, co chce, že jí bylo 8 a že jako KSČM nepodporuje, co se tady dělalo jako za minulýho režimu. Jako pro mě je to synonymum, jako kdyby tady někdo byl jako v nacistické straně, já dám jako příklad, byl jako v nacistické straně a říkal, že nemá nic jako společného, nemá to nic společného s tím, co se tady dělo před rokem 40. Jo, jako prostě má ten komunismus pořád v tom názvu. Mě to fakt vytáčí, pardon, já jsem hrozný antikomunista vychovávaný. A to fakt jako mi ten člověk vadí. Jako takhle, ona i Konečná prezentuje některé zajímavé názory. No. Já jsem s ní... Hitler taky stavil dálnice. Taky jsem s ní jako omylem ve Štrasburku mluvil. A ona jako samozřejmě Irilo je to úplně jiný člověk, než vystupuje, to je klasika. Ano. S tím, že ona tvrdí, že má za sebou za těch 10 let v tom europarlamentu nějakých 1900 pozměňovacích návrhů, což teda jsem nebyl schopný si uvěřit, jo. Ale evidentně jako vypadá to, že nějakou práci tam dělá, akorát ta práce je prostě strašlivě, jak to říct, taková divná, no, jakože... Ta kandidátka podle mě nedává moc jako smysl, protože fakt jediný kandidát, který tu jako dává smysl, je právě ta Kateřina. Pokud teda jako lidi prostě chtějí volit komunisty, tak volejí. Ne, jako no. Za mě ta kandidátka dává velký smysl, protože si jednocuješ tu ty protestní hlasy. Jako politicky je to velmi dobrý tah. Jo, to jo, já jsem to myslel, že já teda upřímně z těch lidí znám akorát právě toho Dostal, to je? Dostala a Konečnou a to všechno, jo, takže... Ještě je tam ta Rédová, ne? Ta dezinformátorka někde. Dobrá, a tak to, vzhledem k tomu, že trošku nestíháme, tak vám jenom dotazy? Řeknu... Dotazy možneme potom ještě dát rychle. Tam je spíš důležitý to, že chci jenom rychle projet strany, které tu jsou. A Socdem, to jsme tak trošku nakousli, že existují, to už jsme mohli strany... Dokud bude existovat ANO, tak Socdem podle mě nemá šance. Určitě. A ANO vždycky bude. Já se dneska naseroval, hodím to za Orálkové, bude klid, tyjo. Tak, pak tu máme Svobodné. Já musím teda říct, že jsem teda čekal od Karla Diviše větší boom v té kampani. Ale já mám otázku, nejsou náhodou oni úplně bez peněz třeba? Prosím? Nejsou náhodou oni úplně bez peněz, mě byli vůbec vidět. Mají jen Bitcoin, ale... Hele, oni vidět odlujou, takže nemám. Já je teda viděl jako docela často, ale to možná taky mojí bublinou a mým algoritmem. To bude bublinou, no. Když se podíváš už jenom na tom, já nevím, na Twitteru, na ty Vondráčkovy posty, tak to nemá žádný dotaz. Ale pozor, oni ty tři, jako nebo hlavně teda Gregora a Libora, velmi často berou do CNN debat. Ano. A fakt mě zajímá, jako čím to bude, možná je někdo má rád z dramaturgu, ale oni tam jako jsou fakt dost často na to, jak malá strana to je. Hej. Ale já jsem toho Diviše skoro nezaznamenal. Vůbec. Ne, taky ne. Taky ne. Viděl jsem teda rozhodně víc Gregora. Gregor byl jednou u Jílkový, kde se... A tak nějak mi přijde, že oni se možná jako vzdali v půlce té kampaně. Ne, oni fakt jako chtějí, no, ale nevím, no. Já jsem je nejrovnějsky zvažoval docela dlouho volit, protože na tým ekonomickém spektru jsme hodně blízko s nima, ale když jsem slyšel Libora mluvit o klimatické změně, pak ještě o Ukrajině, tak to nešlo, to vůbec, to nemůžu. Dobrá, a pak tu máme Zelenáče, jediný správný Okamura. A to cituju, pozor, to cituje. Jo. Aha. A já přemýšlím, co jim k tomu jako říct, no. Jako, myslel jsem si, že právě jako s Johanou Nejedlovou by mohli získat víc než 1%, a oni asi víc jak 1% získají, ale určitě nedosáhnou na 5.
Ale já teda si myslím, že tady politicky úplně vysáli Piráti, že pokud chceš volit jako nějakou levicovou stranu, která je pro Green Deal a pro ty zelený témata, prostě volíš Piráty. Tak ono to jde víc do historie, že jo, už tady nějaké u nás jako v Česku ty zelený působili, ten Bursík, že jo, oni tady jako neudělali žádnou velkou díru třeba oproti Německu, že jo. No, já bych, možná takto jedna otázka na vás. Pokud by tady byl někdo ze zelených, přesvědčovali byste je, aby ta strana zanikla a ty hlasy a voliče předali Pirátům, protože třeba byl rozhovor s Nejedlovou, kde se jí ptali, jaký rozdíl mezi váma Pirátama. Ona řekla, Piráti nejsou autenticky zelení, nejsou autenticky pro zelený věci. Ptali se jí, v čem přesně? Neodpověděla. Jako nebyly tam dobrý žádné odpovědi, příklady. A mně přijde fakt, že jediný rozdíl mezi zelenýma a Pirátama je, že Piráti se v té politice umí pohybovat a umí dělat kompromisy napříč tom spektrem a koalicí. Tím, co zelený jenom opakují, musíme X, musíme tohle, ale ničeho nikdy nedosáhnout tímhle s tím metodou. A tak to je nějaká jako, jak to říct, idealismus, že jo, ty zelený. Jo, ale oni se snaží s tím idealismem dostat do parlamentu. No, ale to je ta chyba. Jako jo, idealism se jako v politice moc neuspěješ, je to pěkný mít ideály, jako super, cením, ale potom, když reálně musíš jednat s lidma, jako je, já nevím, v Česku, Marek Benda, tak jako tak musíš dělat nějaký kompromisy prostě, jo. Takhle tohle je zajímavá otázka, jestli by měli se třeba sfúzovat s Pirátama. Já teda si osobně fakt nemyslím, že by byl jako rozdíl mezi nima v těch zelených tématech a mezi Pirátama. A kvůli tomu tak to vlastně celý stojí, na tom to celý stojí a padá. Je, jako v těch EU. Nemůžu najít jako jediný důvod, proč je volit. Johana tak je jako skvělá ženská a tím to prostě za mě celá ta strana jako končí. Já jsem třeba chtěl říct tomu Dobravskému, že mně, jako konkrétně u něj, já jsem koukal na nějaké jeho vyjádření a já jsem už budem končit. já jsem koukal na nějaké jeho vyjádření. Tak začali. A mně hrozně vadí ta rétorika, to jsem jenom chtěl zmínit, když ho tady vidím, že jako uhoříme, co se týče jako, jo, ten klimatický alarmismus, jako alarmismus jako třeba speciálně u něj, já jsem si ho googlil a prostě první, co jsem viděl, několik vyjádření, nějaký rozhovor, že prostě uhoříme. Takhle se ta debata víc nedá. To jsem jenom tak chtěl. No, protože na voliče to nefunguje. Když řekneš voličům, že nás všechny zabije Rusko, tak to možná někoho osloví. Ale ne, tak jako zase jako oslovuje to zase jiný spektrum voličů. Takže mladí ti to jako část mladých ti to prostě osloví. Ale jako, taky strašíš akorát jakoby jiným způsobem, že jo? Dobře. Nebudu to rozporovat. Co tam máš dál? Už nic? Aha, okay. No já počkej, mám, co ta poslední strana, co tam máš? To uvidíš. Takto, vážení diváci, sledující po obecenstvo, máme ještě nahoře se hlásili nějaký lidi, my jsme vám vůbec nedávali prostor na dotazy. My tímto postupně ukončujeme náš debakl. Tamhle nahoře vidím otázku, nepředám ti mikrofon, takže musíš hodně křičet, já to nějak zopakuju. Že nám děkuji, jo, to jsem velmi vděčný. Děkujem. kdy uvidíme soubor Pleší v Clash of the Stars? Já tě mě zklamu, já bohužel už prostě doklašit nemůžu, jsem to říkal i Jirovi a je to proto, že jsem po operaci očí, tak já prostě s těma čočkama nemůžu jít. A nikdy nemůžeš? Ne. Ale Clash, protože je tam veliký riziko, že přijdeš v oko, prostě špatnou A co kdybychom se domluvili, že budeme jenom wrestlovat a nebudeme se mlátit? S helmama, pillow fight v Clashi, kámo, čo ti dává? Dobře. Tak, vážení diváci, děkujeme vám za sledování. Pokud byste náhodou chtěli poskytnout donate, který si rozdělíme my tři, protože mimochodem jako tohle zaplatit bylo dost. Tým byl jako neústupný, napsal nám do WhatsAppu, že dám tam QR-ko na donate a nikdo se mnou nehádejte, prostě to tam bude. Jo, tak budeme jenom rádi, už vidím tady všichni vytahují telefony, to je super. Kdybyste viděli na streamu, kolik lidí tady vytahuje telefony. I na streamu, podílejte všechno, vaše prachy. Ještě máme čas, takže bych nechal prostor do necháme otázky, určitě. Takže máme prostor. Nevypínejte stream hlavně, prosím. Jo, okay, dobře, tak v tom případě asi tamhle mikrofon hodím. Yes. Matej, můžeš pak to pozbírat. Děkuju. Já jsem chtěl zeptat, jestli se Turek nedostane do europarlamentu, tak myslíte si, že bude kandidovat do sněmovny a co by to jako znamenalo a vlastně, že by tím jakoby tu přísahu asi docela jako nakop, protože jako
z mýho okolí jako mě až překvapuje, kolik jako lidí zastává toho Turka. A jako trochu i mě trochu moje jako vrstevníci zklamávají tím, že jsem myslel, že jsme chytřejší. No, tak. Šlachta bude chtít určitě. Já bych začal tím, že nevíme, jo, a spekulujeme prostě, jo, takže... Jo, já si myslím, že to všechno, co se děje okolo Turka, ještě bude mít dohru, protože jako, myslím si, že začnou, a to tu jako prostě nechci šířit spekulace a konspirace, ale začnou na ně prostě vyplavovat jako další věci. A myslím si, že to ještě bude mít dohru. A jako... To propojení s těma nacistickýma symbolama mu může brutálně uškodit do té vysoké politiky. Fakt jako myslím si, že tady se jako Stanu a Zeleným fakt jako podařilo jako opravdu, jak to říct, ve velkým zničit reputaci tomu Turkovi. Protože jako fakt ve myslích spoustě lidí bude fakt propojený s těma neonacistickýma nebo nacistickýma symbolama. Fakt mu tohle to jako může hodně poškodit. Takže na tohle bych jako počkal, jak se celý tohle to vyvine a následně jako určitě by, kdyby se to nevyvinulo špatně, tak ho určitě Šlachta bude chtít, pokud se Turek nedostane, protože přesně jak jsi říkal, oslovuje nějakou část těch voličů. Já na to žádnou odpověď nemám, protože prostě může se stát to, že se stáhne úplně, může se stát to, že ho uvidíme v nějakých spotech, možná si ho třeba koupí Babiš, nevíme, to se může se stát. To ne. Ale já bych řekl, já tady jsem slyšel někdo z publika, někdo vykřiknul, že Turek je one man show a podle mě, co se stane, je, že bude kandidovat na prezidenta, protože jeho Instagram se, pokud se jmenuje Turek for president, nebo jmenuje se to Filip Turek prezident, a já bych se fakt nedivil, kdyby právě se snažil jako sám na sobě ten brand stavět a on určitě bude mít dosahy při prezidentské kampani. On jako asi podle mě nevyhraje, ale jako ty procenta získá ve velkým. Víc jak Bašta, určitě. No tak hlavně jde o to, že my akorát vidíme tu bublinu sociálních sítích, ale prostě realita je fakt taková, že to není jako ta největší voličská základna. No, realita mají jako pět, jsou na pomezí 5% teď. Jo, tak nějak 4-5, no. Tak, ptejte se, máte jedinečnou šanci se nás zeptat na něco, Irole. Všech. No. Já mám otázku na pana Zaorálka, abyste se tomu tak vyhli, ale u pana Zaorálka mně přijde jako přesto, že ty jeho některé názory nemusí být úplně ideální, tak mně přijde, že v těch debatách prostě mluví úplně jako nejlíp, ale jako by far nejlíp, jakože mi přijde, že má ty zkušenosti a všechno. A když s ním nemusíme souhlasit, tak mně fakt přijde, že v těch debatách je až jako divný, že někdo, kdo jediný v té politice, mně přijde, tam je fakt dlouho. Takže prostě je vidět, že on mluví prostě miliardakrát líp než všichni ostatní. Mně přijde ty zkušenosti, že jak ubývají v té politice, tak mně přijde, že prostě to je vidět strašně. Jaký má to na to názor vy? Já to začnu. Já jsem byl z něho velmi překvapený a přijde mi, že Zaorálek je na takovém zajímavém pomezí přesně toho, že on jako ví a má prostor. Akorát zase, já nemám jako 20 let zkušeností poslouchání Zaorálkových jako projevů, jo, takže třeba prostě říkám blbosti. Ale souhlasím s tím, že toto může být docela zajímavá potom studie do budoucna, že budou třeba mladí lidi volit ty starší politiky, protože je slyší mluvit a říkají si, aha, oni vědí, o čem mluví. Já u Zaorálka to vnímám úplně stejně. Já už jsem myslel, že teda Zaorálek víceméně z politiky zmizel. No, a docela mě to překvapilo, že udělal takovejhle návrat. Já na něj jako úplně názor nemám, jak když ho slyším mluvit o té Ukrajině a tak mi to přijde takový jako... takže vlastně na tohle tě asi úplně nedokážu odpovědět. Jo, ale jo, to, co vlastně jsi to řekl, to, co bych ti řekl já, že na něm je vidět, že v té politice je fakt jako hodně dlouho a mimochodem i jako z průzkumu vychází, že k těm eurovolbám je to jeden z vůbec nejznámějších kandidátů. Jo, rozhodně pravda. Tak, je 17.15, my potřebujeme stihnout za A, pobavit se s lidma, za B, jít volit, za C, stihnout čajovnu, máme rezervaci v 18.00. Já bych to uzavřel jednou věcí, prosím vás, nebuďte líní hovada, jděte volit. Zvládnete to. I vy v chatu, slyším vás, tady všechny. Ke svobodě se nelze provolit, Petře, to už jsem slyšel nějakého známého filozofa. To si počkáme, až bude mít Ježíš, Petr to zase budu analyzovat dva týdny tu větu, ty jo. No. Ke svobodě se nelze provolit. No, to si popovídej s Urzou, na to se fakt těším. No, haha, ty to zase dopadne, ty jo. Dobrá, my vám všem strašně tak děkujeme. Tak jo, moc děkujeme, že jste přišli a kdo se připojil, díky. A nezapomeňte, že prodávám merch.
No. Tak jo, mějte se. Tak to je od nás všechno. Ah. Díky. Sraně.